Omlouvám se, mně to vypadlo, nevím, jestli vám taky, ale já jsem zmizel. Ne, my tě vidíme. Takže já se omlouvám, v nejvhodnější okamžik přišel syn. Tak, já všechny vítám na dnešní krajské schůzi. Jejímž hlavním programem je grilování kandidátů do našich primárních pirátských voleb. Vítám tady první skupinu, předám za chvilečku slovo Mírovi. Pokud jste četli rozpis skupin, upozorňuji, že došlo k jedné změně. Magdalena Valmanová oznámila na poslední chvilku posun své kandidatury až od 5. místa, takže se zúčastní až příštího grilování příští týden. Tudíž jsme skupinu lehce přeskupili, protože jsme v první části měli lidí víc a v druhé míň. Daniela Mazura uvidíte teda až v druhé skupině. Je to po dohodě s ním, souhlasí a jenom na to upozorňuji ty, kdo nás sledují přes stream. Otázky kandidátům můžete klást přes Slido. Moderovat bude Jaromír. Tím tomu předávám slovo. Ještě možná jedna věc, pokud jste zvědaví na reporty, ty budou pogrilování, tuším, nám to vychází časově na 19.30. Takže pokud by vás grilování nezajímalo, tak se připojte později. Ale věřím, že už jste nedočkaví. Jaromíre, máš slovo. Hezký večer všem, taky všechny zdravím. Ještě trošičku po opravě nebo spíš doplním tu informaci. Teďka budou teda kladené otázky a představování v rámci dvou skupin. První skupina o 6 lidech bude hostovaná 18.05 nebo prostě to vykopneme do 18.50 zhruba. Potom si uděláme krátkou technickou přestávečku jenom na připojení, aby se nám připojili účastníci z druhé skupiny, pokud tady ještě nebudou. A odhadujeme, že bychom měli skončit zhruba 19.40. Při 19.40 nebo bezprostředně poté, jak nás skončíme, bude krátký report za magistrát, který přednese Viktor dneska jako předseda zastupitelského klubu na magistrátu, ten by neměl být dlouhý a potom bude už jenom report na sněmovnu. Senátní report dneska podle informací, co mám k dispozici, neproběhne a představování a grilování novášků také ne. Tak, ještě tady mám upomínku, že jsou stále nějaké problémy se zvukem, tak já zkusím mluvit co nejvíce nahlás a snad to bude nějak bezpečně fungovat. Tak. Případně se omlouvám, pokud by to bylo na závadu, budu hodně důkladně artikulovat. Tak a tímto tedy mě dovolte, abych přivítal zástupce první skupiny. Máme tady mezi námi Danu Balcarovou, Petra Daubnera, Honzu Horu, Ondru Chrásta, Honzu Lipavského a Janku Michailidu. Vítejte, doufám, že všichni dobře slyšíte a že jste v pořádku připojení. Přijme si hlavně, aby to spojení bylo stabilní. A teď to představování bude probíhat tak, že každý dostane 2 minuty na to, aby se nám představil. Já to jednotlivým kandidátům budu stopovat, aby to bylo pokud možno co nejspravedlivější. To znamená, můžeme počítat s tím, že tato část nám potrvá zhruba 15 minut a potom bude společné Q&A. Budu brát otázky ze slajda. To znamená, pokud se chcete kandidátů ptát, napište do toho komunikovaného kanálu, tak aby si to všichni ostatní mohli prohlédnout a ten postup bude naprosto transparentní. Otázky, co budou vylajkované nahoru, tedy co budou mít nejvíce lajků, tak ty budu potom pokládat kandidátům jako první. S tím, že první otázku položím jako první Daně, druhou otázku jako prvnímu Petrovi a tak dále a tak podobně. A vždycky se projede celé to kolečko v pořadí kandidátů, tak jak jsem je uvedl na začátku. Jedna jediná douška, pokud byste měli nějakou specifickou otázku na konkrétního kandidáta nebo konkrétní kandidáty, tak jak to děláme běžně na prezenčních schůzích v Pirátském centru, prosím jenom upřesněte, pokud ta otázka je kladena na nějakého vybraného kandidáta a případně na koho. Tak a nyní už se můžeme tedy pustit do odpočtu. Já si tady nastavuju 2 minuty a tímto předávám slovo Daně. Dano, vítej. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Já se představím krátce vzděláním. Mám vzdělání v oboru IT, ale potom jsem si dozdělávala globalizaci na UK a na VŠE environmentální ekonomii. Do politiky jsem vstoupila, předtím jsem byla dlouhou dobu, jsem byla jako aktivistka a potom jsem byla oslovená Stranou zelených, abych kandidovala na kandidátce společné, kde jsem byla jako nezávislá na Praze 9, takže jsem
4 roky byla opoziční zastupitelka a potom jsem v roce 2000, a byla, už jsem kandidovala s podporou Pirátů, protože jsem se příznivkyní stala v roce 2013 a 2015 jsem vstoupila. Potom jsem kandidovala do poslanecké sněmovny v roce 2017. Kandidovala jsem na pozici dvojky a vlastně voličema jsem byla podpořena kroužkováním také na pozici dvojky. A to mi dalo velký kredit k tomu, abych si požádala o předsedkyni výboru pro životního prostředí, protože to je moje agenda. A díky tomu jsem v poslanecké sněmovně neřešila jenom legislativu, ale řešila jsem také různé strategie, politiky. V tom výboru životního prostředí jsem mohla zařazovat na program i různé kauzy, jako to byla třeba kauza Turov nebo kauza Bečva teďka aktuálně, různé semináře na Green Deal a různé prostě aktivní, aktuální témata. Pro mě hlavní téma teda ochrana životního prostředí a klimatická změna a tomu bych se ráda věnovala i v tom příštím volebním období ve sněmovně. Jako členka uhelné komise se vlastně podílím na přípravě legislativního plánu a legislativy pro ukončení spalování uhlí v energetice do roku 2038 je teďka schváleno, nebo doporučeno uhelnou komisí, ale Piráti usilují ukončení spalování do roku 2030. A to je pro nás velká výzva, takže tím, že já tu legislativu budu dobře znát, budu ji mít připravenou, budu znát její slabiny, tak si myslím, že pak v poslanecké sněmovně se mi to bude lépe prosazovat. Další téma, které bych chtěla prosazovat, nebo věc legislativní celek, je velká novela vodního zákona. To je pro Piráty také velké téma. Jdeme s ním i teďka. Poslední větu. Ano, v programu máme stejně tak jako lesy, vodu, půdu. Děkuju. Moc děkuju. A já se kolektivním zpočítáním na testovníku mě tam nejde při tom odpočítávání. Tak. A nyní dávám prostor Petru Daubnerovi a opět má 2 minuty a ještě jednou děkuju, Dani. Ahoj, děkuji za slovo. Mé jméno je Petr Daubner, jsem taky z Prahy 9 jako Dana, dokonce jsem později zjistil, že jsem se dostal k Pirátům, že bydlíme ve stejné ulici. Povoláním jsem učitel, učím na gymnáziu ve Vysočanech, taky na gymnáziu Špitalská, jsem učitel zeměpisu, dějepisu. Mezi Piráty jsem začal v roce 2017, začátkem roku 2018 jsem se stal členem. Ve stejném roce jsme založili místní sdružení Praha 9. Kandidovali jsme nakonec samostatně do komunálních voleb na Praze 9 s tím, že myslím, že jsme docela uspěli. Skončili jsme na počet hlasů, jsme skončili na druhém místě. Dostali jsme se teda se samostatnou kandidátkou pirátskou na radnici Prahy 9, ale skončili jsme v opozici. Nicméně si myslím, že to je docela užitečné, protože jsme byli nováčci, takže se seznamujeme s tím chodem a tak. A já konkrétně teda působím ve školské komisi, protože školství, že jo, mě nejvíc zajímá, to je moje hlavní téma. Ještě působím v současnosti v komisi zdravotní a sociální. Jinak kromě školství mě zajímá hlavně mě zajímají lidská práva a také zahraniční politika, ale tady se nebudu určitě srovnávat tady s Honzou Lipavským, spíš takový jako koníček, ale samozřejmě hlavně to školství. Kandidoval jsem taky v doplňovacích volbách do Senátu v roce 2019, což bylo velmi narychlo, neplánoval jsem to nějak dopředu, ale prostě najednou se ta šance vyskytla. Skončil jsem na 3. místě, tak jsem potom v tom druhém kole podpořil teda Davida Smoljaka z hnutí STAN, který potom vyhrál proti místnímu poměrně populárnímu starostovi Janu Jarolímovi a v následujících volbách obhájil svůj mandát. Tak, děkuju. Já děkuju za dodržení časového limitu a předávám tímto slovo Honzovi Horovi. Honzo, zatím tě neslyšíme. Mám mikrofon. Děkuju za prostor. Moje jméno je teda Honza Hora, já jsem členem od podzimu 2017 a v současnosti jsem zastupitel na Praze 4, kde jsem i spolu zakládal místní sdružení. Zároveň vedu CAT IT a snažím se co nejlépe přispívat jako člen CATu Bezpečnost a rezortního týmu Vnitro a bezpečnost. Taky jsem už druhé období krajským místopředsedou, abych nezdržoval svým CVčkem tady, tak jsem všechno vyplnil do svého profilu, který najdete v nominačním vlákně.
Mým hlavním zaměřením je IT, původní profesí jsem programátor, aktuálně funguji jako projekťák. Kromě toho se věnuju bezpečnosti, zejména problematice civilního držení zbraní a bezpečnostních sborů. Pokud bych uspěl a získal vaši podporu a získal tu možnost prosazovat program ve sněmovně z pozice poslance, tak bych se chtěl zaměřit na 4 hlavní oblasti. Zcela nepřekvapivě tou jednou bude oblast IT a digitalizace agent, protože to je moje profese a rád bych se přidal k Ondrovi Profantovi a s tímhle tématem mu pomáhal. Druhou je oblast nabývání a držení civilních zbraní a oblast bezpečnostních složek státu, protože si myslím, že o tyhle témata je potřeba velmi citlivě a pečlivě pečovat. A poslední je pak oblast samospráv, protože bych rád využil svoje zkušenosti z komunálu. To si myslím jako základní představení doufám stačí a moc se těším na vaše otázky. Moc děkuju Honzovi Horovi za dodržení časového limitu, ještě mu zhruba půl minutka zbyla. Takže tímto máme o něco více času, jsem za to rád a nyní si dovolím předat slovo Ondrovi Chrástovi. Ondro, máš prostor, pospouštím ti 2 minuty. Ahoj, já jsem Ondřej Chrást, jsem v tuhle dobu prvním místopředsedou krajského sdružení a předsedou zastupitelského klubu na Praze 6, kde jsem vedl v roce 2018 kandidátku komunální. V tuto chvíli působím také jako předseda ke krajského expertního týmu Kultura. Pracuji v poslanecké sněmovně, kde se věnuji pod poslankyní Lenkou Kozlovou převážně kultuře a vzdělávání, trošku více kultuře než vzdělávání. Kultura a vzdělávání jsou také moje 2 hlavní témata, se kterými kandiduji. Především mám celoživotní zkušenost v rámci kultury, vlastně má profesní dráha začínala Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska, což je jedna z velkých kulturních organizací, sčítající asi 200 města obcí, starající se o památky, o život v těch městech a tak dále. Čili si myslím, že předpoklady v rámci té oblasti kultura mám a v ní jsou také mé hlavní priority. Rád bych konečně, když už teda jako Pirátská strana skutečně saháme po vládě a po skutečném vlivu a možnosti věci měnit, aby jsme naplnili také naše stanovy, se kterými jsme tu stranu v roce před 11 lety zakládali a tedy skutečně prosadili reformu autorského práva tak, aby odpovídala 21. století. Možná vám to přijde jako úzké téma, ale opak je pravdou. Svobodný přístup k informacím, svoboda informací jako taková, svobodný internet, to jsou všechno témata, které v rámci toho naplňování těch stanov jsou a myslím si, že jsem schopen to v příštím volebním období prosadit a zařídit, jak se říká. Tak, mám tady 2 minuty, takže prozatím skončím. Děkuji taky za dodržení časového limitu. Měl jsem tady poznámku, že byl trošku problém s kvalitou zvuku. Ondřej, tak pokud si myslíš, že můžeš třeba zkusit nějak vylepšit své připojení, tak potom do Q&A zkusme. Budu rád věřit, že se tento problém netýká Jitsi a potenciálně nás všech. Tak a nyní už jako další 5. v pořadí dostane prostor Jan Lipavský. Honzovi tímto předávám slovo a spouštím odpočet 2 minut. Ahoj, děkuji za slovo. Tak, mé jméno je Jan Lipavský. V tuto chvíli se ucházím o možnost, abych obhájil svůj poslanecký mandát. Agendu, kterou řeším momentálně ve sněmovně, tak ta zahrnuje zahraniční a obranné záležitosti, ale má přesahy i do bezpečnosti, do ekonomiky a do otázek lidských práv. Je poměrně široká, tady bych si dovolil odkázat na svoji řeč na fóru, kde jsem se pokusil zhrnout vlastně všechny ty aktivity, které jsem měl možnost za poslední 3 roky ve sněmovně udělat. Tím, že to vnímám tak, že bych rád v té práci pokračoval a myslím si, že mám zpět to. Takže i proto se vlastně ucházím o místo na kandidátce. Kandiduji od 3. místa. Domnívám se, že dokážu v tuhle chvíli reprezentovat Piráty v těch otázkách, kterým se věnuji. Takže proto jsem si dal i tuto ambici.
Co se týče věcí, na kterých bych chtěl pracovat v následujícím období, tak kromě pokračování té stávající práce, tak si vnímám, že je velký problém to, jakým způsobem vlastně je vztah k veřejným financím, kde se prostě z nich odčerpává pro různé oligarchy, ať už je to Babiš, který si to tady privatizuje, ale i jiným. A myslím si, že je dál potřeba pracovat na tom, aby se česká zahraniční politika víc orientovala na ty lidskoprávní hodnoty, tak jak to vlastně začalo v 90. letech, ale potom se od toho odklonilo. Takže tolik bych řekl velice osobně, tedy velice obecně za sebe. Taky moc děkuji Honzovi za dodržení časového limitu a tímto se dostáváme k poslednímu šestému představovanému, kterým je v tomto prvním bloku Janka Michajlidu. Janko, máš slovo, spouštím ti odpočet 2 minut. Jo, děkuji moc za slovo, děkuji moc za pozvání. A pro ty, kdo mě neznají, tak jsem Janka Michajlidu a jsem členem KS Praha od roku 2012, a když jsem se do strany přidala po absolvování několika protestů a demonstrací proti ACTA a za svobodu internetu. Zároveň jsem student doktorského studia oboru biotechnologie na VŠCHT a ve straně jsem historicky zastávala různé funkce. Byla jsem členem PKS Praha, byla jsem členem republikového předsednictva, byla jsem garant programového bodu psychotropní látky, ale v současné době jsem jednatel republikového výboru, vedoucí mezirezortního týmu návykové chování a taky člen týmu duševní zdraví. Ve sněmovně bych chtěla řešit několik témat. Nejdůležitější z nich jsou asi témata v kontextu návykového chování, což je moje odbornost v rámci strany. Tam už máme témata, která prošla do vlastně koaličních priorit té koalice, kterou budeme schvalovat tenhle víkend. Tam se jedná o reformu služeb, o racionální přístup k řešení psychotropních látek, o revizi postoje ČR k jednotné úmluvě, o dostupnost lékových forem konopí a taky regulaci trhu s konopím a v neposlední řadě taky samopěstování. Dalším velkým tématem, kterému bych se chtěla ve sněmově věnovat, je duševní zdraví. Myslím si, že to je velmi důležité a podceňované téma. V souvislosti se současnou koronakrizí bude nabývat ještě více na důležitosti. A poslední dvě témata, kterým se chci věnovat tak trochu okrajově, jsou věda a výzkum se zaměřením na open access a pak taky lidská práva a práva i nelidských bytostí. To je taková moje osobní věc. Tak děkuju. Tak, já taky moc děkuju za poslední představení. Tímto máme první šestici uzavřenou a můžeme se vrhnout na kladení dotazů. Máte určitě ještě příležitost pokládat i další otázky do společného streamu na slajdu. Jak jsem říkal na začátku, ty otázky, které budou vytaženy pomocí lajků nahoru, tak se pokusím přečíst přednostně. A samozřejmě stále platí, že pokud byste měli otázky na konkrétní kandidáty, které tady dnes grillujeme, můžete i uvést, na koho váš dotaz by měl být směřován. Znovu připomínám, že ten postup teď bude vypadat takovým způsobem, že první otázku jako první položíme Daně a budou následně odpovídat ostatní představování podle pořadí, tak jak ho mají uvedené v chatu, to znamená Petr Daubner, Honza Hora, Ondřej Chrást, Honza Lipavský a Janka Michajlidu. A u druhé otázky začneme u Petra Daubnera a tak dále a skončíme zase u Dany a tak dále a tak podobně, aby prostě nikdo neměl výhodu toho prvního začínajícího odpovídajícího, popřípadě nevýhodu, pokud je to méně oblíbené téma. Tak a hned první otázka si myslím, že patří mezi ty, na které jste se všichni jistě dobře měli možnost připravit i dopředu, a je od Radka. Ze jaké strany jste v minulosti kandidovali, jaké máte kostlivce ve skříni a prosbička a odpověď, ať na nás v kampani nevyskočí. Tak poprosím Danu o první reakci a připomínám, že reakce standardně se snažíme směřovat do 30 vteřin maximálně. Já jsem nebyla členkou žádné strany před Pirátama, dokonce jsem si myslela, že v životě do žádné strany nestoupím. Mám dlouhou historii, prožila jsem si část svého života v socialismu, takže jsem měla k tomu odpor. A nebýt Pirátů, tak bych určitě teda do žádné strany nestoupila. A to mi trvalo, že mezi tím, když jsem byla příznivkyně a vstoupila jsem, byly vlastně 2 roky.
To je asi. Co se týká hospiců, těch mám určitě dost, jestli to jsou jako nevyřešené věci nebo nějaké prostě temné stránky. Myslím, že to máme všichni, že to je součást našich bytostí, ale nevím, co se konkrétně, co bych uvedla. Děkuju. Děkuju za reakci, poprosím Petra Daubnera. Ahoj, tak já jsem nebyl nikdy členem žádné strany, ani jsem se o nějakou stranu blíže nezajímal, takže Piráti byli vlastně první. A nemyslím si, že mám nějaký kostlivce ve skříni, který by na mě někdo mohl vyhrabat. Teď asi vše. Díky, Petře. Honza Horan. Mikrofon. Kdysi dávno jsem byl členem Věcí veřejných. Byl jsem výplní na středočeské kandidáce do sněmovny, nějaké 30. místo. Pak jsem se za Věci veřejné pokoušel sformovat místní sdružení na Praze 4. Byl jsem kandidátem v jednom z obvodů lídrem. S Věcmi veřejnými jsem se rozešel poté, co jsem zjistil, jak problematická strana to je. Druhá zkušenost pak byla po 3 letech hnutí Úsvit, kde jsem přišel na pár schůzí, opět v rámci podpory jsem se nechal napsat na kandidátku. Když jsem zjistil, co jsou zač, což netrvalo zrovna dlouho, pro mě, pro vás to možná to budete vnímat jinak, tak jsem požádal o vyškrtnutí, což se ale nestalo a dlouhá léta jsem žil v domnění, že jsem nekandidoval, leč ukázalo se, že ano. Celý tenhle příběh najdete v mém nominačním vlákně, takže s ním tady nebudu zdržovat, tam si můžete nastudovat detaily k téhle story s Úsvitem. Potom už následovali pouze Piráti, za které jsem kandidoval až v komunálních volbách, kdy jsem se teda stal zastupitelem. Děkuji Honzovi. Ondřej Chrást jako další. Tak u mě to bude krátké, nikdy nikam za nikoho jsem nekandidoval a kromě nějakých pokut za parkování snad nemám žádné kostlivce ve skříně, ale i ty pokuty už jsem určitě zaplatil. Tak to rádi slyšíme, že nemáš ani žádné bodíky za přestupky a následuje Honza Lipavský. Ahoj, já jsem nikdy v jiné straně nebyl než u Pirátů a taky jsem za nikoho nekandidoval. Co se týče kostlivců, tak snad žádný nemám a jestli nějaký mám, tak je řeknu mediálním odboru někde, aby se na to mohl připravit. Ale jako nemyslím si, že by to mělo něco vyplavat, už jsem 3 roky ve sněmovně, tak měli času dost to vytáhnout. Děkuju, poprosím ještě Janku o reakci. Jo, díky. Já jsem nikdy nekandidovala za jinou stranu, jenom za Piráty. Nebyla jsem ani členem jiné strany a já jsem poměrně otevřený člověk, takže jestli nějaké kostlivce mám, tak jsou pravděpodobně u mě na Facebooku. Tak podívejte se všichni na Janky Facebook, pokud máte možnost. Myslím, že toho na sebe prozradila víc než dost. Tímto jsme tedy ukončili první rundu otázek a přikročíme k druhé. Tady máme dokonce celé jméno i příjmení autora a tázející je Karel Bauer a ptá se. Někteří kandidáti jsou v současnosti i komunálními zastupiteli. Budete se práci v komunální politice v případě zvolení do sněmovny i nadále věnovat? Jak to kde máte? Tak poprosím, nyní začne odpovídat Petr Daubner. Ahoj, tak já jsem zastupitelem na Praze 9 v komunále, jsem opoziční zastupitel, přemýšlel jsem o tom, za ideální situaci bych považoval, že bych, pokud bych byl zvolen do sněmovny, tak bych asi odstoupil ve prospěch svého náhradníka s tím, že do těch komunálních voleb zbývá 1 rok potom, takže by se tak akorát. Ale musel bych to s tím samozřejmě probrat. Probral bych to i s místním sdružením a pokud by jsme usoudili dohromady, že je dobrý, abych ten mandát dokončil, tak bych ten 1 rok dokončil a v následujících volbách bych nekandidoval. Nicméně jako osobně teď jako pocit říkám, že si myslím, že by bylo lepší, kdyby tam nastoupil po mně někdo jiný a zaučil se někdo jiný a já se úplně naplno věnoval práci ve sněmovně. Tak připomínám, že odpovídají všichni postupně, další na řadě je Honza Hora. Pokud samozřejmě nechcete odpovídat, můžete přeskočit. Tak pro mě je tohle relativně taky složitá otázka. Já jsem totiž předsedou komise pro IT, což vyžaduje poměrně hodně času. Tudíž moje preferovaná varianta by byla v zastupitelském mandátu nepokračovat, předat to kolegům a předat agendu náhradníkovi
a rezignovat. Ale tím, že je to jenom rok do komunálních voleb a je potřeba vlastně i chystat program, připravit témata, nejsem si úplně jistý, co by mi na to řekl klub. A je možný, že bychom volili nějaký kompromis, ale skutečně bych preferoval to předat, protože si myslím, že se nedá pořádně dělat práce poslance a zároveň k tomu práce předsedy komise. To podle mě nejde dobře. Poprosím o reakci Ondru. Tak jako mý předřečníci bych to probral se svým místním sdružením a zastupitelským klubem, který vedu. Myslím si, že předseda zastupitelského klubu už by nebyla slučitelná funkce s tímto, ale myslím si, že funkce opozičního zastupitele by slučitelná ještě byla, ale určitě bych postupoval ve shodě se svým sdružením a klubem. Svoji šestku opustit nehodlám, protože ji mám moc rád a stejně tak místní sdružení. Takže bylo by to pro mě těžké rozhodování, to přiznávám. Naprosto chápu, také mám rád šestku. Poprosím o reakci Honzu Lipavského. Jo, já v tuhle chvíli nemám souběh, jsem tuším prvním náhradníkem na šestce, ale to je spíš shoda okolností. My se snažíme ve sněmovně razit to, aby se ti lidé, kteří jsou zvoleni do sněmovny, té funkci věnovali na 100%. Vlastně jsou konkrétní případy, prostě Petr Třešňák se přestal starostovat, byl tam tuším uvolněný radní, to byl Franta Elfmark z Uherského Hradiště a vlastně jako, jako potom se to projevuje tím, že prostě ty lidi se můžou té funkci věnovat opravdu na 100%. Takže já jsem zastánce toho, aby se ty funkce nekumulovaly. A samozřejmě jako například Radek Holomčík je zastupitelem ve Strážnici, nicméně to je prostě 5000 městečko na jihu Moravy a myslím si, že to je nesrovnatelný s městskou částí, která má typicky 100 000 obyvatel. Takže já bych vnímal, že by ten souběh neměl být stejně, tak vlastně i Jakub Michálek, Ondra Profant taky položili vlastně svoje funkce Mikuláš Ferenčík, když šli do sněmovny z pražského zastupitelstva. A samozřejmě je to velký problém, je to zátěž na ten klub, nastupuje náhradník, není to jednoduchý. Jo? Ale myslím si, že bychom měli tyhle ty principy se pokusit co nejvíc zastávat. Díky, zbývá Janka a potom Dana. Jo, děkuju. Já teda zastupitel nejsem, ale úplně podepisuju, co říkal Honza Lipavský teďka přede mnou. Stručná reakce, Dana? Já zastupitelka teď nejsem, ale můžu říct tu zkušenost, když jsem zastupitelkou byla, byla jsem opoziční zastupitelkou poslední rok a současně už poslankyní, a protože jsem to neměla komu předat, žádní Piráti tam nebyli, takže jsem ten rok ještě tu zastupitelku vykonávala. Byla jsem členkou 4 komisí a jednoho výboru a bylo to fakt sakra náručný. Měla jsem problém s kolizema, kdy zasedal klub, protože to bývalo v úterý dopoledne, a pak bych to nedoporučovala, myslím, že se to nedá. Nedá se to dobře teda. Tak. Děkuju. Tak. Děkuju, Daně, za reakci. To byla poslední odpověď na druhou otázku a tímto se dostáváme ke třetí otázce. A ptá se Vojta. Otázka zní. Kandidovali byste do sněmovny, i kdyby byl plat poslance pouze 35 000 korun hrubého měsíčně? A nyní začíná odpovídat Honza Hora. Kandidoval bych do sněmovny, i kdybych to musel dělat zadarmo. Mělo by to ale jednu nevýhodu, musel bych si k tomu najít nějakou práci, i v případě těch 35 000 hrubého, tak bych musel mít nějakou aktivitu, abych dolepil rodinný rozpočet. To by znamenalo, že bych tu práci nemohl dělat tak dobře. Ale i kdyby to bylo zadarmo, stejně bych kandidoval. Díky. Ondřej Chrást. Asi tak podobně jako Honza, myslím, že z 35 už se vyžít dá, já mám tu výhodu, že vlastně už nemám problémy s bydlením nebo tak, mám malou hypotéku relativně díky rodičům, takže v podstatě 35 bych kandidoval. Honza Lipavský? No, to je jako zajímavá otázka. Jsem se vlastně zamyslel nad tím, jak by moje práce vypadala při znalosti toho, kolik času a energie tomu dneska věnuju, kdybych k tomu musel mít nějaký jako zaměstnání, který by mi, řekněme, dokrylo ten příjem. Já jsem pracoval v informačních technologiích předtím, takže jako jsem měl větší příjem než 35 000. Takže vlastně jako asi určitě nějak bych se politicky angažoval, ale
to říkám na rovinu, pokud by ta odměna byla 35 tisíc korun, tak by být poslancem znamenalo úplně něco jiného než dneska, když vím, že to můžu dělat prostě veškerý svůj čas, věnovat tomu tu energii a ty věci někam posouvat. Takže jako asi bych kandidoval, ale otázka je vlastně, co by to vůbec znamenalo být poslancem. Tak dále odpovídá Janka. Jo, děkuju. Tak já asi úvodem začnu tak, že popíšu svoji současnou situaci, která už trvá nějakou jako dobu, několik let. A to je, že prostě všechno, co dělám pro Piráty, to znamená skoro veškerý můj volný čas, tak to dělám dobrovolně. A zbytek času jsem vlastně pedagog a student doktorského studia na VŠHT, za což dostávám nějakých jako 20 tisíc, když se podaří. A vyžiju s tím. Takže zaprvé pro mě to není o penězích, skoro nic. Pokud mám kde bydlet, co do pusy a přístup k internetu, tak jsem celkem spokojená. A myslím si, že za 35 tisíc bych určitě stejně kandidovala. Ale jak říkám, není to pro mě o penězích. Děkuji. Tak předposlední Dana Balcarová. Tak já myslím, že mě by 35 tisíc určitě stačilo, já jsem prostě finančně zajištěna, loni jsem splatila hypotéku, takže jsem jako v tomhle tom dost v pohodě, 35 tisíc mě pak přijde dobře většinu života, když jsem měla dítě, jak jsem byla samoživitelka, prostě vždycky jsem žila velmi skromně, takže já si myslím, že pro mě by to bylo úplně OK. Díky. A jako poslední Petr Daubner, učitel. Učitel by 35 tisíc asi bral, jako kdyby to bylo zadarmo, jak říkal Honza, tak určitě ne, protože já si myslím, že pokud to člověk chce dělat pořádně, tak to musí dělat na plný úvazek. A abych si vedle toho hledal práci anebo nějakou trafiku, která by mě uživila, to by určitě nebylo fér, ale z 35 tisíci pro člověka se vyžít dá, takže to bych bral a rozhodně by mě ta práce zajímala. Prima. Děkuju Petrovi, to byla poslední reakce v tomto kolečku. Nyní se dostaneme ke čtvrté otázce. Jako v pořadí čtvrtou jsem tady na slajdu měl zaregistrovanou otázku od Roberta Veverky, ale ptá se na nakládání s uvolněnými pozicemi v případě vstupu do sněmovny. Mám za to, že velmi podobnou otázku už jsme zodpovídali v případě Karla Bauera, takže si s dovolením dovolím tuto otázku přeskočit. A podíváme se na další. A další v pořadí je tady otázka od Michala a ta zní: od kdy by se kandidáti chtěli na 100% věnovat kampani? A ani poprosím jako prvního odpovídajícího Ondru Chrásta. Tak, celý můj život je vlastně kampaň a myslím si, že od okamžiku zvolení bych se kampaní už věnoval. Věnuju se jí vlastně i v rámci PKSka Pražského už teď, takže od okamžiku zvolení určitě ano, ale i v případě, že nebudu zvolen, se jí i nadále budu věnovat. Velmi intenzivně. Tady vnímám, že mají současní poslanci asi jednou výhodu. Je to tak, Honzo Lipavský? Jak se to vezme? Tak já mám jako velkou část agendy, kterou potřebuji řešit v té sněmovně. Na druhou stranu to má tu výhodu, že pak jsou třeba nějaké mediální výstupy, které víceméně potom přispívají k tomu, aby jsme třeba udělali lepší volební výsledek a nějak to profiluje tu kandidátku. V tuhle chvíli já jsem se dobrovolnicky zapojil jako vedoucí pražského analytického týmu v rámci volební kampaně. A jsem připravený dělat to, co jsem dělal před 4 lety, a to prostě jít si stoupnu na ulici a rozdávat noviny, protože to mě tehdy jako poměrně hodně bavilo. A myslím si, že to je docela důležitá součást toho, jak tu kampaň budeme v Praze dělat. Díky za reakci. Co doktorantka Janka? Děkuju. Já to mám hozené takovým způsobem, že si hrozně jako vybavuju to, jak jsme kampaňovali kdysi dávno, kdy jsme prostě měli takové noční jízdy Prahou, kde jsme samodomo vyrobené sololity trošku ne úplně legálně dávali na lampy po celé Praze. Takže já to spíš vidím tak, že bych se chtěla zapojit, když to bude potřeba, jo? Že prostě bych chtěla pomoct tam, kde to bude potřeba a kdy to bude potřeba. Což hrozně záleží na těch konkrétních potřebách, které vyvstanou a jak se prostě v tom týmu případně domluvíme. Takže asi takhle za mě. Díky. Následuje Dana Balcarová.
Tak já určitě už se v kampani frčím. Tenhle týden jsem třeba vydala článek o tom, co by mělo dělat Ministerstvo životního prostředí tenhle rok a dodávám tam, že my to samozřejmě máme už dávno v programu ty věci, které je potřeba udělat a že to samozřejmě budeme prosazovat ve sněmovně. A vlastně ve všech těch výstupech už se zmiňuji o tom, že máme program a že máme na to řešení, což je součástí ty kampaně. A vlastně tím, že já zastupuju to téma životního prostředí, které je pro Piráty jedno z nejdůležitějších v takové té anketě priorit programových se sucho a ochrana klimatu umístilo jako první a to výrazně. Takže si myslím, že to téma jako budu dál komunikovat a že pro pražské voliče je téma ochrany životního prostředí velmi důležitý, takže to budu komunikovat, co nejvíc budu moct i mediálně, i tiskovými zprávami a to, že budu dělat kontaktní kampaň, to je úplně samozřejmé a to musím říct, že mě i baví, protože je to kontakt s lidma a člověk přitom se lecos doví a současně opravdu s těma voličema komunikuje. Takže za mě to je vlastně jako fajn a těším se na to. To rádi slyšíme. Jak to má Petr? Učí na dálku v současnosti? V současnosti učím na dálku, ale takhle, když jsem kandidoval do Senátu, tak jsem podal, teda ne podal výpověď, ale vzal jsem si neplacený volno a kampani jsem věnoval odhadem tak 16 hodin denně, prostě pořád. A myslím si, že bych to měl stejně, pokud bych byl na nějaký volitelný pozici nebo na nějaký pozici té kandidátky, kde hrozí, že bych se do té sněmovny dostal, tak bych to chtěl dělat úplně naplno s tím, že když to vemu, že to v říjnu, tak červený srpen hod bych měl na prázdniny a v září bych si mohl vzít neplacený volno. Když bych byl na nějakém nižším místě kandidátky, anebo bych na té kandidátce ani třeba nebyl, tak se stejně budu věnovat té kampani, ale pak prostě se tomu budu věnovat, já nevím, třeba 4 hodiny denně, rozdávat noviny, dělat volební komise, co jsem dělal a všechno, co je potřeba. No, asi tak. Děkuji a toto kolečko otázek uzavře Honza Hora. Děkuju. Já jsem zatím měl možnost přemýšlet, co se vlastně myslí těma 100%. Pokud se tím myslí, že do toho člověk opravdu vrazí veškerý dostupný čas, který má k dispozici, tak to bych řekl, že už v této fázi asi teďko jsem, někdy od listopadu, ne, to bylo dřív, někdy od září už jsme vlastně začali chystat kampaň po stránce rozpočtu, fundraisingu a podobně, já už tam jsem se hodně zapojoval a samozřejmě to, ta časová alokace, kterou dávám vyloženě věcem, který se týkají kampaně, pomalu roste. To je nevyhnutelný, jsem členem PKS, takže vlastně to má nejvyšší prioritu. Stejně tak se podílím už na na přípravě programu, na některých programových bodech, připomínkuju. Takže co se týká přípravy, tak na tom už se podílím poměrně dlouho se zvyšující intenzitou. Co se týče kampaňování samotného, tak do toho samozřejmě se zapojím hned, jakmile vlastně začneme tu otevřenou kampaň. Byl bych strašně rád, kdybych mohl zase dělat odpovídače jako v té minulé, protože to mě nesmírně bavilo dělat facebookový odpovídače na pirátských stránkách. A samozřejmě se docela těším na to, že s trochou štěstí nám povolí epidemiologická situace, aby jsme mohli zase rozdávat noviny, protože stánkování mě taky neskutečně bavilo. Takže dokončím myšlenku, Honzo. To znamená, jakmile tohle bude možné, tak to samozřejmě začnu dělat taky. A jsem na to prostě připravený dát maximum svýho času do té kampaně, ať už budu na kterýmkoliv místě nebo klidně na žádném. Děkuju. Myslím si, že máme prostor ještě pro takové 2 až 3 otázky, podle toho, jak nám to půjde. Ta následující bude o něco složitější a komplexnější, tak všechny poprosím spíše o stručnější reakce. Jiří se ptá, jak vás vaše dosavadní politická nebo profesní zkušenost formovala a jaké jsou 3 vaše největší úspěchy v ní? A proč jste díky ní dobrým kandidátem nebo kandidátkou na poslance? A v tomto kolečku začíná jako první odpovídat Honza Lipavský. Prosím. Děkuju. No, nechci to dlouho rozvádět, ale tak samozřejmě ta jako zkušenost sněmovní politiky pro mě je naprosto zásadní. Získal jsem neskutečný množství zkušeností, naučil jsem se vystupovat v médiích i z hlediska nějakého sebevědomí to člověka prostě sformuje. To si uvědomuji. Na druhou stranu k tomu chci jako neustále přistupovat s nějakou mírou pokory. Nechci tady o sobě úplně básnit. Ale ačkoliv jsem se předtím prostě o politiku zajímal, věnoval jsem se jí, tak jsem si taky spoustu věcí prostě neuměl představit, jak se reálně dějou. Některé věci si člověk představuje, že když je to v té sněmovně a v těch výborech, že to musí být jako něco
něco jako posvátného a potom to spíš vypadá jako schůze bytového družstva, když se prostě řeší miliardy a sta miliony. Což dokud tam člověk prostě není a nevidí to a nezažije to, tak se tomu opravdu těžko věří. A některé věci prostě potom přijdou a každý si z nich musí vzít to, co dokáže. Takže já si z toho beru to, že prostě máme nějakou politiku, kterou chceme prosazovat a já hledám ty cesty, jak to dělat co nejlépe. Co se týče úspěchu, já bych asi odkázal na svoji řeč. Mám takový jakoby hmatatelný úspěchy, že jsem tam vyjmenoval. Prostě podařilo se před prázdninami v pouze Smartwings prostě zabránit tomu, aby Babiš prostě přihrál Šimáněmu 2,5 miliardy na jeho letecký biznis. Podařily se zcela konkrétní věci v problematice hybridní hrozeb, dělali jsme na to ve sněmovně komisi, rozpracováváme to téma. Teďka vlastně s covidem, s dezinformacemi o covidu, i ta vláda vlastně zjišťuje, že je to jako velmi relevantní téma, to je ta bezpečnostní komunita jako dlouhou dobu nějak se snažila vysvětlit různýma formama. Jsou tam taky jako drobnosti, které se povedly. A určitě si myslím, že prostě nastavování toho, že naše demokracie se musí být schopna bránit, že si musíme určit ty mantinely, třeba vůči zahraničnímu vlivu a jak s ním pracovat, jak bránit demokracii, bránit lidský práva a všechny ty principiální věci, si myslím, že se tam jako promítají i v tom, ačkoliv prostě je to opoziční práce a jde to skrze různé interpelace. Prosím dokončit myšlenku, Honzo, ať se dostane na ostatní. Tak. Pardon. Děkuju moc. Jako další odpovídá Janka. Jo, děkuju. Tak prvně se vyjádřím k té politické či profesní zkušenosti. Tam určitě vnímám velký posun od takového toho jako aktivistického naivního idealismu, kdy jsme začínali jako pracovní skupina psychotropní látky a chtěli jsme všem hnedka říct, že máme v úmyslu legalizovat heroin. A ten posun k nějaké jako opravdu legitimní skupině či týmu, který funguje na jak na té sněmovní úrovni, tak ale funguje jako poradní pro všechny ty naše zastupitelské úrovně, vertikálně i horizontálně. A vlastně tohle bych uvedla i jako takový ten jako jeden z velkých úspěchů za mě, který není samozřejmě jenom můj, je to jako sdílený úspěch našeho týmu i třeba mediálního odboru a podobně. To, že máme a neseme takhle kontroverzní téma a jsme schopni ho už dneska opravdu jako relevantně a nekontroverzně prezentovat. A tím jsme vlastně umožnili, že to téma může žít v těch médiích a může se posouvat. A to je, myslím, úplně obrovská záležitost. A to je jako za tohle to velmi děkuju všem, co se na tom za celou tu dobu podílejí. To mi přijde úplně skvělé. A další věc, která si myslím, že se hodně povedla, nevím, nakolik je politická, myslím si, že jo, z toho dlouhodobého hlediska. Já jsem hrozně ráda za to, že jsem se mohla podílet od úplného začátku už prostě nějaké 3 nebo 4 roky na diskuzích kolem vzniku toho politického institutu při Pirátské straně, což za mě je to obrovsky důležitá věc. Já chápu, že se to netýká jako voleb a takové té jako akutní politiky, ale myslím si, že pro ten vlastně diskurs obecný, pro tu politickou kulturu dlouhodobě je to velmi důležité a myslím si, že to může být velmi důležité z dlouhodobého hlediska i pro tu stranu a pro zachování těch jejich ideí a nějakou prosím kultivaci. Taky dokončit myšlenku. Už končím. Tak díky za uzavření. Další je Dana Balcarová. Tak já jsem určitě politicky velmi vyrostla v té sněmovně. Říká se, že poslanec prodá nejvíc svoji práci až v tom druhém volebním období a to bych se právě moc přála. A současně chci avizovat, že nechci skončit jako klimbající seniorka ve sněmovně, takže příští volební období bude moje poslední. Potom se spíš budu věnovat vnitrostranické práci. A tím, že vlastně řeším nebo jsem na té straně ochrany životního prostředí, které ale vždycky vnímám v souvislosti s ekonomickými aspekty i s dopady třeba na sociální věci, tak jsem v té sněmovně velmi vědět a jsem asi nejznámější i mediálně
poslankyně, která řeší ochranu životního prostředí a obrací se na mě jak média, tak prostě odborná veřejnost, nevládní organizace. Myslím, že jsem se opravdu velmi vyprofilovala a chci v tom pokračovat. Děkuju, Daně. Petr Daubner. Petře, neslyšíme tě, pokud chceš odpovídat, ale samozřejmě tě můžeme přeskočit. Vypadá to, že je tam nějaký technický problém. Poprosím teda Honzu Horu. Děkuju. Já jsem měl tu příležitost zkusit si pozici koaličního radního na půl roku a potom po pádu koalice jsem pro změnu zase měl možnost vyzkoušet si roli opoziční. Je pravda, že dneska s odstupem času jsem přesvědčený, že by obzvlášť komunální politice prospěje lidem, když si to nejdřív zkusí v pozici opozice anebo v pozici aspoň řadového zastupitele, protože to byla velká škola v tom, že jsem zjistil, že se to vlastně musím učit za pochodu, což hrozně zdržuje a těch úspěchů pak není tolik, kolik by mohlo být, kdyby člověk už ty zkušenosti měl při nástupu do uvolněné funkce. I tak se podařilo prosadit vstup Prahy 4 do otevřených měst, prosadit zveřejňování záznamů zastupitelstva, což zcela překvapivě bylo téma, o které jsem musel bojovat skoro 5 měsíců, než se mi podařilo prosadit. Samotného mě to překvapilo. Jinak na celostátní úrovni jsem moc pyšný na to, co jsme jako tým dosáhli na poli civilního držení zbraní, protože skutečně, ač mají Piráti v této oblasti vlastně nezaslouženou špatnou reputaci, tak my vlastně razíme tu racionální linku založenou na datech a daří se nám vlastně předcházet různým populárním až populistickým nápadům, aby nám neplevelili legislativu. A jsem fakt rád, že se nám daří držet vlastně tu racionální linku i v téhle oblasti a doufám, že jsem k tomu taky přispěl. Děkuju moc. A jako poslední teda Ondřej Chrást. Ještě ten Petr Daubner asi nějak vypadl. Já se nám bohužel odpojil úplně, dáme mu příležitost, pokud se do té doby to spojení obnoví, tak Ondřej odpovíde. Já jsem už to avizoval v té úvodní řeči, celý život se věnuju tématům kultury, půlku profesního života, pak tématům vzdělávání, co se kultury týče, pracoval jsem na více pozicích, asi největší profesní úspěch byla koordinace více jak 500 entit organizací v rámci 7. výročí narození Karla IV. V roce 2016, kdy jsme měli takovou organizaci, která to koordinovala napříč republikou. To byla velký zápřeh, ale taky velký úspěch. Co se týče té politické práce, za největší úspěch považuji naše působení, říkám opakovaně naše, nikoliv je pouze své, na Praze 6, kde hrajeme velmi silnou opoziční roli. Odkrýváme některé z velkých nepravostí, jako jsou například plagiátorské právní zakázky a podobně, čili to je z toho politického pohledu, čili si myslím, že zkušenosti určitě mám. Děkuju a ještě se nám opět připojil Petr Daubner, tak dáme prostor pro stručnou reakci jemu. Omlouvám se za výpadek, jestli je stále stejná otázka, to znamená ty úspěchy, jsou sice skromné, ale 3. Považuji za úspěch, že se nám v roce 2018 podařilo nakonec založit místní sdružení Praha 9, i když to ze začátku nebylo vůbec snadné. Považuji za úspěch, že jsme dali dohromady samostatnou kandidátku a dostali jsme se do místního zastupitelstva. A jako takový úspěch, neúspěch, a považuji ty senátní volby, kde jsem se sice teda senátorem nestal, ale trošku jsme jako Piráti přispěli i k tomu, že David Smolek byl zvolen tím senátorem a v těch následujících volbách, v těch řádných vlastně nedávno, jsme jako Piráti podpořili Davida Smoleka a dostal se tam znova. To jsme ještě nevěděli, že pravděpodobně Piráti budou navazovat spolupráci se STAN, ale s Davidem Smolekem se spolupracovalo výborně. Ta spolupráce byla opravdu skvělá z obou stran, takže to si myslím, že je nakonec úspěch, že se tam dostal senátor, který prostě je platný a dobrý. To vše. Děkuju moc Petrovi. Tímto tedy uzavíráme představování první šestice kandidátů. Ještě si jednou pořádně prohlédněte, jak vám hezky zamávají, jak se na vás usmějí, protože dost možná teď dlouhou dobu nebudete mít příležitost. Všem ještě jednou moc krát děkuju za důkladnou přípravu a jsem rád, že tedy mohli být společně s námi během toho dnešního večera. Samozřejmě jste vítaním klást další otázky. Omlouvám se všem těm z vás, na které se při
vykřížkovávání těch správných otázek ve slajdu nedostalo. Berte to teďka jako podnět, pokud byste v tom druhém kole chtěli slyšet trošku jiné otázky, máte zhruba 20 minut na to si je vylajkovat směrem nahoru. Tak, tímto tedy uzavírám tu první šestici ještě jednou. Poprosím zde připojené, aby se s námi podle vlastního uvážení spojili, nevím, co zvládne síť. A nyní můžeme přizvat druhou šestici, která už netrpělivě čeká v lobby. Tak jste... Děkujem. Ahoj všem ještě jednou. Děkujeme. Plánované přestávky pětiminutové se nám staly minus 2 minuty, tak už to bývá, drobné technické problémy samozřejmě mohou nastat. A nyní tedy počkáme pár vteřin, možná desítek vteřin, než se nám připojí kandidáti z druhé šestice. Poprosím pouze technickou podporu v Pirátském centru, aby nám je naposílala, už to vypadá nadějně. Vidím tady Evu Tylovou, vidím Jakuba Michálka, vidím Ondřeje Profanta, vidím tady stále Petra Doubnera, to asi nebude úplně správně, ale skoro. Já se strašně omlouvám, když to chci jenom sledovat a nechci tady být, tak... Tak se prosím tě, Ondřej, přepni na stream a bude být pozván se na krajskou schůzi, kde to můžeš sledovat na PyTube. Dobrý, mrknu se, pardon, odpoju se. Ahoj. Díky, ahoj. Vítám mezi námi i Daniela Mazura a Pavla Nazarského, jestli ahoj. Správně ahoj. Počítám. Tak tady máme 1, 2, 3, 4, 5 a chybí nám ještě Robert Veverka. Tak Roberte, pokud jsi někde v dosahu, pojď se prosím připojit, ať potom nezdržujeme s průběhem všechny ostatní. Já tady zatím udělím pár technických, výborně, zdravím i Roberta, ahoj. Udělím pár základních technických pokynů, instrukce zůstávají stejné jako v prvním kole, to znamená, nejprve dostanete každý jeden po druhém 2 minuty na osobní představení. Budu vám, teďka už jsme to snad trošku vychytali, ukazovat čas po minutě, ukážu zvednutý palec, jakože jste jedničky, pokud vám bude zbývat 30 sekund, tak takhle skřížím ruce a potom se budu snažit odpočítávat od 10 do nuly a na konci ukážu, že to bylo výborný. Tak to je snad srozumitelné a po této session, kdy každý dostane 2 minuty, potom zase budou následovat odpovědi na otázky. Pokud se nějaké otázky dostanou v té anketě na slajdu výše, tak vezmeme ty, zatím to spíše vypadá, že zůstanou stejné otázky jako v tom prvním kole, případně se mohu pokusit, pokud nám zbude čas, dát prostor pro několik otázek přímo pro konkrétní kandidáty. Tak tolik na úvod a nyní doufám, že technika na všech stranách u všech funguje tak, jak má. Bych dal jako prvnímu představujícímu se prostor Danielu Mazurovi a spouštím mu tímto odpočet 2 minut. Dane, máš prostor. Ahoj všem členům i příznivcům krajského sdružení. Jsem Daniel Mazur, jsem nedávno zvoleným předsedou krajského sdružení, zároveň pokračující do 4. roku služby předsedou místního sdružení Pirátů Prahy 5. K Pirátům jsem se dal v roce 2014 v podstatě v návaznosti na volby 2013 sněmovní, které z mého pohledu dopadly vlastně nadějně, protože jsem Piráty identifikoval jako tu stranu, se kterou se zbližuji nejvíc. Potom to bylo vlastně pomalejší v roku 2016-17, kdy jsem začal zakládat místní sdružení na Praze 5. Stal jsem se tehdy garantem programového bodu vzdělávání a věda a teď je ta pozice překřtěná na vedoucí rezortního týmu školství. Věnoval jsem se od té doby i zastupitelování na Praze 5, krátkou dobu i magistrátu, byl jsem 10 měsíců starostou Prahy 5, s tím mám spoustu zkušeností, které jsou dál využitelné v mojí práci. Jinak vystudovaný jsem historicky fyzik a postupně se ze mě stal takový projektový manažer se zaměřením na inovace a vzdělávání obecně. To by bylo asi za mě všechno. Děkuji moc Danielovi za stručnost a jako druhý a nevyhlášený vítěz soutěže o nejlepší dekoraci a nejhezčí mikinu se představí Jakub Michálek.
Jakube, neslyšíme, prosím, o zapnutí mikrofonu. Klasika. Já vás všechny zdravím. Jmenuji se Jakub Michálek, kandiduji na druhý místo kandidátní listiny. Mám jasný plán, k němuž chci svojí kandidaturou přispět. A to je za prvé vyhrát volby, za druhé sestavit vládu a za třetí posunout naší zemi směrem k promyšlený, liberální a důvěryhodný politice. Chci, aby když někdo z nás, naše rodina nebo naši přátelé pojedou do zahraničí, tak aby byli hrdí na stát, ve kterém vyrostli. V domácí politice, abychom se rozhodovali podle dat a analýz, jako se to snažíme dělat v poslanecký sněmovně, kde jsem za tím účelem zřídil analytický tým. Stejně tak, abychom byli schopní dodávat řešení akutních problémů, jako je COVID, nebo i dlouhodobých problémů, jako jsou důchody nebo klima. A nakonec v zahraniční politice, abychom změnili orientaci směrem na západní demokracie a naše sousedy. Já si myslím, že na to máme. Za těch 6 let, kdy jsem se podílel na vedení lidí na pražském zastupitelském klubu nebo v poslaneckém klubu, tak jsme se osvědčili a když to nepřepískneme, tak si myslím, že i ve vládě odvedeme skvělou práci. Já osobně jsem připraven do toho dát všechno, co jsem se naučil, jako předseda klubu, jako student empatie, jako vedoucí týmu pro přípravu celého programu a i spoluautor koaliční smlouvy. Myslím si, že je důležitý, že ve sněmovní volby jsou ty hlavní volby, které můžou skutečně hluboce změnit budoucnost naší země. Já bych si přál, abychom se na tom podíleli opravdu všichni. Všichni na městských částech, je to jedinečná šance, je to generálka pro komunální kampaně, které budou příští rok. A závěrem chci poděkovat těm, kteří mi dali podporu v nominaci, moc si toho vážím a budu rád, když mě podpoříte i ve volbě. Moc děkuji za dodržení časového limitu a za skvělou přípravu. Jako další dostane prostor Pavel Nazarský. Pavle, máš své 2 minuty, prosím. Tak dobrý večer, milí přátelé, já jsem Pavel Nazarský, většina z nás mě možná, z vás mě možná zná, tak já momentálně působím jako učitel na základní škole, na prvním i druhém stupni, jinak v komunální politice jsem ještě před rokem zastával funkci místostarosty, protože jsme se dobře umístili na Praze 1, nastartovali jsme spoustu dobrých procesů, bohužel se to nelíbilo těm, co nás prostě odstavili. Potom chci říct, že věnoval jsem se na městské části, vždycky jsem si vybral to, co je nejpalčivější téma té které oblasti. Tak na městské části Praha 1 to bylo vysidlování centra vlivem Airbnb a nepovoleného prostě protiprávního podnikání, provozování ubytovacích služeb v bytech. Toho jsem se toho úkolu asi zhostil, myslím, dost dobře, že jsem to dostal do povědomí a nastartoval nějaké procesy, které snad povedou k vyřešení do budoucna tohoto problému. V poslanecké sněmovně naopak považuji za zásadní a úplně nejzásadnější problém základního školství, které jeho řešení je dlouhodobě zanedbáváno. Já jsem ve své kandidátské řeči nastínil nějaký možný postup, jak dostat prvky alternativních škol, které se osvědčily, a totiž, aby každý opravdu uplatňoval svoji svobodnou cestu a postupoval v jednotlivých předmětech podle svého nadání, zralosti a podle svého zájmu svým tempem a dosáhl mnohem lepších výsledků, než jak se tomu děje dodnes, protože současná základní škola, přiznejme si to, děti ubíjí, ničí. Nejsou to jen talentované děti, ale zejména průměrné, obyčejné děti a i děti s handicapem. A mně jde o skutečně o klasické základky, které jsou v hrozném stavu. Více toho je v mé kandidátské řeči. Věřím tomu, že ten plán, kterým já jsem přišel, je lehce proveditelný a že byl bych rád, kdybyste mu dali mou podporu zelenou. A děkuji všem, kteří mě podpořili až dosud. Děkuji. Děkuji Pavlovi za milé představení. Následuje Ondřej Profant. Ondřej, máš 2 minuty. Ahoj, tak mě asi znáte. Já jsem členem Pirátů od založení, byl jsem zastupitel v hlavním městě Praze a teď jsem poslancem. Všechny podrobnosti o tomhle jsem uvedl ve své kandidátské řeči. V současnosti se zabývám 3 tématy. Tím hlavním je e-government a digitalizace. Dále se zabývám veřejnou správou a regionálním rozvojem a poslední téma, kterým se zabývám, jsou lidská práva.
Tím opravdu hlavním je ten e-government, ta digitální transformace České republiky, tak, abychom byli stát pro 21. století. Klíčové zákony jsme vlastně již schválili, ale je potřeba dohlídnout na jejich implementaci. A to se nestane samo. To všechno si určitě můžete přečíst opět v mé kandidátské řeči. Mám za sebou významné úspěchy jako změna diskurzu, vůbec diskuze o open sourceu, nebo zastavení projektu Czechiana, kde jsem ušetřil 450 milionů korun. A to je asi vše, co vám teď chci sdělit. Prima, moc děkuji za stručnost a tímto tedy získáváme pár dobrých vteřinek navíc a slovo dostává jako další Eva Tylová. Tak Evo, prosím, máš své 2 minuty. Zdravím vás všechny. V úvodu bych chtěla poděkovat za možnili, že jsem se dostala do tohoto druhého kola a mohu tedy před vámi předstoupit. V současnosti jsem místostarostkou pro životní prostředí a územní rozvoj na městské části Praha 12 a haló? Tak jenom se ujistím, jestli se nám podařilo obnovit signál. Ano, podařilo a já teda radši nezapnu kameru. Aby Eva se nám zasekla, ano. Prosím, aby se to, prostě neopakovalo. A pokračuju, já ti ten čas adekvátním způsobem použijím. Takže, ano, takže jsem místostarostkou na Praze 12 pro životní prostředí, územní rozvoj a tuto kandidaturu jsem probírala i s kolegama v MSku, aby prostě tam nevznikl nějaký problém s tím, že bych byla zvolena a kolegové mě podpořili všichni. Takže za to jim moc děkuji. Proč tedy kandiduji? Pro mě je celostátní politika takovou volbou, kterou sleduju celý život. Byla jsem i náměstkyně ministra životního prostředí, tehdy jmenovaná ekology, nebo navržená ekology, jako byl Ivan Dejmal. Byla jsem i ředitelka České inspekce životního prostředí, takže jednak s celostátní politikou v oblasti životního prostředí jsem se neustále setkávala a mám právě zkušenosti i právě s prací poslanecké sněmovny, s přípravou zákonů, jejich projednáváním ve sněmovně za rezort životního prostředí. Pak jako ředitelka inspekce životního prostředí jsem viděla zase ten, jakým způsobem jsem ty zákony uplatňovány a poslední ta role je vlastně ta komunální. Já nevím, jestli nemůžu trošičku požádat za to odpojení teda. Protože jsem vlastně... Máš ještě pár vteřinek. Hlavní téma je adaptace na klimatickou změnu a ochrana ovzduší a odpady, aby bylo zlepšeno hospodaření s nimi. Myslím si, že jsem hodně flexibilní. V současnosti působím v KETu životního prostředí Praha, který vedu v rezortním KETu životního prostředí. Spolupracovala jsem například na připomínkách k zákonu o odpadech, takže se v současnosti v oblasti životního prostředí věnuji té ochraně životního prostředí. Já jsem flexibilní a dokážu se i přesunout do těch dalších oblastí, jako je třeba územní rozvoj nebo regionální dle potřeby. Děkuji a ještě jednou se omlouvám za ten problém s tím připojením. A děkuju a prosila bych vás. Já děkuju Evě, jenom pro ty z vás, kteří nechodíte třeba na Jitsi tak často. Eva nám tady pravděpodobně chvilku zůstane s tím svým zaseknutým obrazem, takže pokud vidíte políčka obrazovky, nelakejte se toho, není žádný duch, není žádný ET. A teďka už dostává prostor jako poslední představující se v tomto kolečku Robert Veverka. Roberte, máš své 2 minuty, doufám, že spojení bude fungovat o něco lépe. Tak, zatím tě neslyšíme. Tedy ano, dobrý den. Já myslím, že zapnutý mikrofon je nezbytný předpoklad pro to, aby se mě slyšeli. Já pevně doufám, že už se tak daří. Jmenuji se Robert Veverka, je mi 44 let. Jsem podnikatel a zastupitel v komunální politice na městské části Praha 2, kde jsem předseda kontrolního výboru, zároveň jsem členem bezpečnostní komise a komise výchovy a vzdělávání.
na magistrátu, nebo jsem součástí KETu bezpečnosti, tak jak je napsáno v mé nominantské řeči, kde jsem členem, nebo z něhož jsem členem Komise pro protidrogovou politiku hlavního města Prahy, což jsou moje politické aktivity. Asi jsem trochu znám ze senátní kampaně z loňského roku, kde jsem obhajoval a hájil jméno Pirátů v rámci kandidatury. A mezi moje programové priority samozřejmě patří reforma drogové politiky a jaksi zpřístupnění konopí ve všech činnostech lidského chování. Nakonec je to jako patrné z mé dlouhé činnosti. Jsem předseda občanského sdružení Legalizace, vydavatel magazínu, které se zabývají konopnou nebo drogovou problematikou. Končí mi pomalinku čas, tedy využiju příležitost odpovědět detailněji v dalších otázkách. Děkuji. Určitě bude. A samozřejmě děkuji za hlasy k nominaci, který si velmi, velmi vážím. Určitě bude ještě prostor. Děkuji Robertovi za představení a nyní se tedy můžeme posunout k části dotazování. Všechny kandidáty bych znovu chtěl poprosit o stručnost a připomenu ta pravidla. U první otázky bude jako první začínat s odpovědí Daniel Mazur a pojedeme tak po tom kolečku, jak jste se postupně představovali. U druhé otázky jako první odpoví Jakub Michálek, u třetí Pavel Nazarský a tak dále a tak podobně. Takže vracím se k té první otázce, jež byla na první pozici i v první rundě a to je otázka od Radka. Z jaké strany jste v minulosti kandidovali, jaké máte kostlivce ve skříni a prosba, ať na vás během té kampaně nevyskočí. Dané, máš slovo. Děkuju. Já jsem nikdy nekandidoval za jinou stranu než za Piráty. Na poprvé vlastně v roce 2014 už komunálu to bylo na Praze 6. Jaké mám kostlivce ve skříni? Pravděpodobně ten jeden z argumentů proti mně, když mě sesazovali, byl, že nebydlím na Praze 5, protože na Praze 5 mám trvalé bydliště a přitom mám byt v Zličíně, odkud skutečně jsem do práce dojížděl. Moje historie je taková, že jsem v roce 2017 byl single a měl jsem plány se přestěhovat fyzicky, tak jsem si našel partnerku a nastěhoval ji k sobě a tím pádem se plány změnily. Neměnil jsem kvůli tomu trvalé bydliště zpátky, ale to byl prostě život. Z mého pohledu obecně jednak Praha není soubor samostatně oddělených vesnic. Člověk má několik městských částí, které jsou oblastí zájmu. Je těžké si představit, že jenom jedna zasahuje do jeho života, on zasahuje do jejího. A druhá věc je, já jsem se stal teda smutným pokračovatelem tradice Prahy 5, kdy v podstatě ani pan starosta Jančík, ani pan starosta Klíma, ani pan starosta Richter a ani po mně paní starostka Zajíčková nemáme v tomhle ohledu čisté svědomí. Takže musím teda k tomhle z tomu přiznat, že tohle je jako můj kostlivec ve skříni, ale myslím si, že kromě toho, že jsem obviňovaný jistým ex-europoslancem z toho, že dávám peníze na vožení migrantů do České republiky, tak na nás nic dalšího nevyskočí. Děkuju. Tak děkuji Danielovi, že diplomaticky odpověděl i na dvě další otázky v chatu, kterými já se tady osobně velmi bavím. A můj postoj je takový, že trvalá adresa v 21. století je skutečně něco jako přežitek a všichni bychom si měli hledět primárně svých digitálních identit a toho, kde se skutečně cítíme mít doma, ale to je můj názor a nechci ho nikomu vnucovat. Tak jako další dostává prostor Jakub Michálek. Poprosím opět Jakuba, aby si pustil mikrofon. Jo, já jsem se chtěl jenom zeptat, kam kandiduješ, Mirku? Ty si taky kandiduješ? Ne, nekandiduji. Tak, já jsem byl členem jenom, nebo jsem členem Pirátské strany. V roce 2009 moje přihláška byla uložena do složky s nápisem Jakub Michálek možná oslovit. Na to se tam prášilo a po několika měsících jsem byl pozván do dětského koutku, kde proběhlo moje přijetí. Pokud jde o moje hříšky, tak já si myslím, že jsem celkem normální člověk v tom, jak se chovám.
doma s přáteli občas mluvím sprostě a myslím si, že si můžu mluvit, jak chci. A asi jste zaznamenali, že moje přítelkyně natočila lehtivé video z médií, zejména od pana Babiše. A taky jsem nedávno zaznamenal, že mě kritizoval pan Kalousek, který mu se nelíbí, že jedna z věcí, kterou chci v justici řešit, tak je odpovědnost kárně odsouzených soudců. A pan Kalousek slíbil, že když se stanu ministrem spravedlnosti, tak odejde ze zahraničí. Ale myslím si, že spíš teda nám tím nahnal hlasy, než že by mi nějak uškodil v rámci volební kampaně. Takže to je asi odpověď na tu druhou otázku. Děkuju. Nyní jako třetí odpovídá Pavel Nazarský. No tak já to mám blbý, protože už jsem ve věku starým a bohužel teda jsem mám něco za sebou. A musím to ale já jsem to přiznal už, když jsem vstupoval do Pirátské strany, že jsem byl krátkou dobu členem Republikánské strany. Vím, že pro mnohé lidi to dneska je šok, ale nevím z jakého důvodu, bylo to před 18 lety. Byla to doba, kdy prostě já jsem opravdu byl velmi nešťastný z toho, kam směřuje naše země pod vedením ODSky, potom ČSSD, potom TOPky. Prostě v té době, kdy ještě lidi hodně důvěřovali autoritám, vzpomeňte si, všichni volili nejdřív pana Klause, potom pana Zemana, prostě. Tak já holt jsem tehdy žil na venkově a mně připadalo to, co říká pan Sládek, prostě moudré. No. Pak jsem nevstupoval do té strany v době, kdy byla v parlamentu, vstoupil jsem tam, až když vlastně byla na sestupu. A to byl ten vnější důvod, že jsem chtěl prostě, aby tam zůstal někdo, pro boha, kdo by říkal, jaká to je hrozná doba. A pak jsem měl k tomu vnitřní motivy, a sice vnitřní motiv byl ten, že já jsem byl vždycky hodně talentovaný, hodně oblíbený, hodně úspěšný a chtěl jsem si to vyzkoušet, jaký by to asi bylo, kdybych se dal na takovou tu stranu, kterou se smí pomlouvat a na tu stranu těch lidí, po kterých se smí plivat a šlapat. Tak jsem za to rád, byla to velmi cenná zkušenost. Byť toho rozhodnutí zpětně lituju, protože to nebylo jednoduché a podepsalo se to třeba i na rodinném životě a tak, ale pro mě to byla cenná zkušenost. Tak tolik tak, to je k mému členství v politických stranách. Děkuji za upřímnou reakci, Pavle. Další dostane prostor Ondřej Profant. Ahoj, tak já jsem nikdy nebyl žádné jiné politické straně, konec konců Piráty. Do Pirátu jsem vstupoval opravdu velmi mladý. Nikdy jsem ani za jinou stranu nekandidoval, kromě koaličních stran, kde to bylo za Piráty. A co se týče kostlivců ve skříni, tak já už 6 let jsem aktivním politikem. Nejdřív na magistrátu, teď v poslanecké sněmovně. Celou dobu se vede evidence schůzek a tak dále. Takže je to opravdu těžké, takže by bylo opravdu těžké, aby tam byl nějaký opravdu velký kostlivec. Samozřejmě všichni děláme nějaké drobné chyby, někdy se přeřekneme, někdy se nevhodně oblečeme nebo podobné nesmysly, tak to určitě by se něco našlo, ale rozhodně nemám žádné velké kostlivce. Takže módní policie by si na Andřeje vysmlsla, nyní dostává jako pátá prostor Eva Tylová. Tak já zkusím zase teda zapnout tu kameru, doufejme, že to neskolabuje. Tak já jsem se věnovala ochraně životního prostředí zhruba asi už 30 let a po tom odchodu z ministerstva životního prostředí jsem byla i na zeleném kruhu, z toho i plyne, že jsem vlastně na tom ministerstvu neudělala, nebo jsem působila tak, jak i nevládní organizace i média to vnímali dobře, ale v té chvíli jsem viděla, že prostě ta ochrana životního prostředí se musí prosadit jinak a to i politicky, což jsem předtím nikdy nezamýšlela, ale z těchto důvodů jsem vstoupila v roce tuším, že asi 2004, do strany pro otevřenou společnost. To je ještě taková malá strana, kterou založil ekolog Pavel Nováček, možná ho znáte, ekolog a filozof. Ovšem strana působila spíš na komunální úrovni, takže jsem, a teď si myslím, že to bylo asi kolem roku 2005, zareagovala na tmavou zelenou výzvu. To byla tehdy výzva, kdy
právě jiní ekologové a lidi z nevládních organizací usoudili, že prostě je potřeba vstoupit do politiky a snažit se ji změnit a v tom, aby mohli více chránit životní prostředí. Protože ten původní koncept, který byl po revoluci, byl, že ty významné osobnosti, jako třeba Bedřich Moldán a další, že vstoupí do jednotlivých stran a ty strany budou ovlivňovat, možná jak to tady o tom mluvil Pavel, a budou se jako je snažit tady v té oblasti životního prostředí vylepšovat. To se ale prostě ukázalo, že to selhalo, takže kolem toho roku 2005 byla takzvaně tmavozelená výzva, kterou ekologové a lidi ze spolku prostě vyzývali, aby jsme vstoupili do strany zelených. Já jsem to také udělala, za stranu zelených jsem kandidovala. Byla jsem i zastupitelkou například hlavního města Prahy nebo zastupitelkou na městské části Praha 12. Ze strany jsem odešla v roce 2013 a to asi z takového důvodu, že když jsme vstupovali do strany, tak vlastně ten koncept byl takový, že ta strana není ani levicová, ani pravicová, že je to prostě střed. Vždycky vybereme to dobrý z obou stran. A potom se to začalo prostě k té jedné straně přechylovat, což mě nevyhovovalo. Ze strany jsem vystoupila a od té doby jsem teda do žádné strany nevstoupila, ale kandidovala jsem nejdříve za stranu zelených a potom za Piráty, když jsme měli společný klub od roku v podstatě 2010. Máme společný klub Piráti a Zelení, a ještě tam byly další malé strany a potom to byl i samostatný v roce 2014, samostatný, kde byly Piráti, Les a strana Zelených. Já jsem byla předsedkyně klubu těchto zastupitelů. A prosím, Evo, jenom přesnám větší zkusku. Ano, takže a v senátních volbách jsem kandidovala za Piráty a v současnosti jsem místostarostkou za Piráty s podporou Zelených. Z těch kostlivců mě napadá taková věc, co se nám v loni úplně nepodařila. My jsme chtěli vylepšit jednu část městské části, tak jsme chtěli tam odsunout výstavbu od těch bytových domů a prostě tam nějakým způsobem přeuspořádat. Ovšem občané to vzali velice negativně a byl kolem toho velký halo. Vlastně my jsme za nimi přišli v počátku toho projektu, takže si myslím, že máme čisté svědomí. Přišli jsme, podívejte, co my navrhujeme, ovšem opozice prostě z toho udělala obrovské halo. Takže to pokládám za takovou možnou, jako že se může někde ozývat. Děkuju. Teď dostane prostor Robert Weberka. Dobrý den, děkuji za otázku. Slyšíme se? Já teda doufám, že ano. Ano, slyšíme se. Jo, děkuju. Tedy, já jsem nikdy nebyl popravdě řečeno členem žádné politické strany, tedy jsem nestraník a nestraný nebo nezávislý kandidát za Pirátskou stranu. Za to jsem za Pirátskou stranu kandidoval, a to jak do poslanecké sněmovny již dvakrát, tak do zastupitelstva hlavního města Prahy, v komunální politice, kde jsem zastupitel místního sdružení nebo zastupitel na Praze 2, a tedy v loňském roce jsem kandidoval i do Senátu, kde jsem skončil na třetím místě. Co se týče kostlivců, tak musím říct, že loňský rok byl lehce bohatší než roky předchozí na předžalobní výzvy nebo podání vysvětlení. Předžalobní výzva se týkala mého vyjádření opozičního politika k z mého pohledu netransparentnímu nakládání s veřejnými prostředky, kdy byla téměř 1,8 miliardy korun z veřejných rozpočtů na Praze 2 koalicí pod vedením Jany Černochové z ODS bylo vloženo do investičních fondů, aniž by bylo patrné, za jakých okolností byly ty fondy vybírány. Probíhalo to hlasování a rozhodování o těch penězích velmi rychle a nedostatečně se o tom komunikovalo. A my jsme zpracovali tiskovou zprávu, kde jsme se k tomu vyjádřili, načež jeden z investičních fondů nebo majitel těch investičních fondů v podstatě rozporoval určité tvrzení a řešil tu kauzu předžalobní výzvou. Ta snad proběhla v pořádku, nebo je to v této chvíli
to největší nebezpečí je zažehnáno. A pak jsem ve věci v podstatě reformy drogové politiky a hájení pravdy a boje proti cenzuře čelil dvěma podáním vysvětlení, kdy obě ty kauzy jsou v této chvíli stále otevřené, takže mi úplně nepřísluší bez, řekněme, do domluvy se svým právním zástupcem o nich v detailu mluvit. Ale udělám všechno pro to, abych ve velmi krátké době napsal nějaké prohlášení, kde bych se k tomu vyjádřil. Týká se to, v podstatě ty kauzy v detailu se týkají, řekněme, poukázání na určité stanovisko státní zástupkyně a druhá věc se týkala domnělého šíření toxikománie, tedy hájení pravdy a reformy drogové politiky, kdy toto je bohužel neblahý negativní efekt těchto snah. Děkuji Robertovi za reakci. Tímto tady uzavíráme první kolo otázek a ve druhém kole bude jako první odpovídat Jakub Michálek a to na otázku, která se nám tady dostala nahoru, otázka od Václava. Pardon, omlouvám se, přeskočil mě to jak od Jiřího, jaká je vaše dosavadní politická profesní zkušenost, jaké jsou tři vaše největší úspěchy v ní a proč jste díky tomu dobrým kandidátem na poslance nebo poslankyni. Jakube, máš slovo. Tak ještě, že jsem si to tady otevřel, když jsme na té videokonferenci, tak 3 roky jsem strávil jako předseda zastupitelského klubu na pražském magistrátu, 3 roky jsem teďkon předseda poslaneckého klubu. Celostátně jsem prosadil, když budu ignorovat ty věci, co jsem dělal v Praze, třeba zveřejňování smluv ČEZu, Českých drah a dalších firem, takže teď už jsou na internetu desítky tisíc smluv, které tyhle ty instituce uzavírají. Novelu zákona o svobodném přístupu k informacím, která zlepšuje ochranu tohohle z toho práva. Nominační zákon proti politickým trafikám. Snížení platů pro politiky kumulujících funkce a zveřejnění Národního investičního plánu a další věci. Kdo by se chtěl podívat, tak se může podívat v mý kandidátský řeči a je tam i odkaz na informační systém s výsledkama u všech poslanců, který jsem jako předseda zastupitelského klubu zavedl. Děkuji, tímto beru reakci jako uzavřenou a jako další odpovídá Pavel Nazarský. Tak, no, politická profesní zkušenost, tak jasně. Do Pirátské strany jsem vstoupil, ale teď fakt nevím už letopočet, bylo to někdy před těma minulýma parlamentníma volbama, tam jsem docela pomáhal s nějakýma letákama, plakátama a trošku jsem se seznámil i se současnými poslanci. Byla to krásná doba, ještě když to všechno vznikalo na koleně, bylo to fakt krásné. Potom parlamentním úspěchu začali prostě se ozývat spoustu příznivců, sympatizantů, takže jsem spolu zakládal místní organizaci, místní sdružení na Praze 1 a stal jsem se lídrem. Provedli jsme úspěšnou předvolební kampaň, byl to opravdu, jako byla to krásná jízda, prostě naše MSK bylo tehdy vyhlášeno tím, že držíme opravdu pospolu a že tam vládne velice krásný přátelský duch. Měli jsme jasnou vizi prostě uspět a odstavit ty staré struktury od moci. To se nakonec povedlo, my jsme se stali součástí koalice, já jsem byl zvolen jako místostarosta pro oblast školství, participaci a otevřenou radnici. Záhy jsem si přivzal i problematiku Airbnb, protože mám takový prostě talent nebo čuch na témata, že vždycky vím, co je pro tu kterou oblast úplně zásadní a nejdůležitější. A v okamžiku, kdy se nám vylidňovala Praha díky v těch hotelech v Činžáku, nebo jak to nazval vtipně jeden kolega, tak prostě to mělo za cenu jednak totální vysídlování Prahy, ale velmi, velmi závratným tempem a deformaci cen nemovitostí prostě v době, kdy my usilujeme zákonně dostupné bydlení a podobně, jako fatální důsledky. Myslím si, že jsem se s tím problémem popasoval dobře, protože jsem nastavil určité jakoby procesy s policií i s úředníky, jakým způsobem postupovat, jak vymáhat ty platné zákony, to platné znění, že skutečně se jedná o věc nelegální, že není nic takového povoleno provozovat hotel v bytu v neskolodovaném prostoru. Nastartovalo se to dobře. Trošku to pokračuje, i když teď jsme v opozici, jsem členem výboru proti vylidňování,
a tam vlastně kromě jiného taky máme tuto gesci Airbnb. Jako Piráti jsme ještě zvedli krásné téma Restart centra Prahy 1, protože tím, že teď tady kolabují všechny ty provozy, které byly orientované na turisty, tak to je jako to je průšvih, že jo, pro příjmy městské části, protože byly vhodně v našich pronajatých prostorech. Se velice s podnětnými náměty a já to tam trošku se snažím taky jako tlačit, i když teď z té opozice je to samozřejmě těžší. No a teď právě, jestliže se kandiduje do parlamentu, tak já opravdu jsem to tu zmiňoval, cítím jako úplně zásadní problém je budoucnost, naše budoucnost jako lidí této země. A to začíná dobře začíná porodem, ale pro mě jako učitele prostě já vidím obrovské nedostatky v základním školství. Jo? A přicházím znovu s tématem, já už jsem ho to protlačil, když jsme tvořili program do parlamentních voleb před to minulé období, svobodnou vzdělávací cestu, trošku mě mrzí, že hodně lidí to pochopilo tak, že jako si může člověk svobodně vybrat nějakou školu, to ne, já jsem už tehdy říkal, že chci, aby každý mohl postupovat svým tempem podle své zralosti, podle svého zájmu, podle svých znalostí a myslím si, že to je cesta. Jsem rád, že tuto cestu teď úspěšně odzkoušeli i alternativní školy, odzkoušelo ji i SCIO a byl bych, a já mám prostě, protože jsem praktik, tak já jsem přesvědčen, protože sám to praktikuju v té třídě. Pavle, poprosím, dokončit myšlenku, už se hodně rozvíjíme. Ano, takže si myslím, že je to proveditelné a považuji opět toto základní školství prostě jako problém, nebo jako téma číslo jedna, třeba, že chápu, že každý z kandidátů to své téma považuje za téma číslo jedna, ale prostě já, pro mě je toto základní školství. Děkuji za pozornost. Děkuji za reakci. Další na řadě je Ondřej Profant, který hlásí, že má trošku problémy s baterkou. Tak snad. Ne, v pohodě. Takže já mám zkušenosti s tím, že jsem byl zastupitel hlavního města Prahy 3 roky, teď jsem 3 roky poslancem, jsem předsedou podvýboru a to je samozřejmě celá řada konkrétních zkušeností. Mám i zkušenosti s komunální politikou na městské části, ať už z pozice bývalého předsedy Pražského krajského sdružení, nebo teď s Lukášem Wagenknechtem, ať nejsme členi, tak se snažíme dávat pozor, co se děje na Praze 8, odkud pocházíme. A co se týče úspěchů, tak já jsem na to odpovídal již v kandidátském vlákně. Můžete si přečíst 23 mých největších úspěchů, které máme na webu nebo na piráti.cz/výsledky. Mezi nimi jsou prostě třeba zákony, které se nám podařilo prosadit, jako je zákon o právu na digitální služby a podobně. Nicméně chtěl bych zmínit jeden výsledek. Tou mou dlouhodobou prací a samozřejmě nejen mou, se zcela posunulo vnímání open sourceu. Dneska open source software není něco divného na okraji. Dneska je něco, co znají i úředníci na ministerstvu vnitra. Něco, o čem uvažuje strategicky NÚKIB. Něco, s čím pracují rozvědky. To si myslím, že je obrovský posun a je to práce mnoha lidí okolo Pirátů a jsem moc rád, že se takhle podařilo posunout. A já to třeba můžu srovnat s tím, jak jsem se na FOSDEMu minulý rok bavil s kolegy z Belgie a z Francie, kteří vůbec nemyslí takhle jakoby ve velkým. Co se týče dalších úspěchů, tak abych nemluvil jen o poslancování, tak když jsem byl zastupitel hlavního města Prahy, tak jsem z opozice podařilo prosadit celopražský katalog otevřených dat, který se dodnes používá. A co se týče i jiných pracovních zkušeností, tak ne vždy jsem se byl v politice, živil jsem se jako programátor, psal jsem open sourceové knihovny a tak dále, takže se s tou prací můžete seznámit na GitHubu. Jedna třeba knihovna, kterou jsem odkázal, se docela i používá a jsem za to rád, i když dneska už mě to trochu děsí, protože už je trochu zastarala, ale zkušenosti mám různé. Děkuji Ondřejovi, teď dostane prostor Eva Tylová.
Tak ahoj, já jak jsem řekla, jsou to sice úřednické pozice vždycky, ale prostě nějakým způsobem s tou politikou spojeny byly, minimálně s tím uplatňováním těch výsledků. Byla jsem náměstkyně ministra životního prostředí, ředitelka inspekce, za zelené jsem byla zastupitelkou hlavního města Prahy a na Praze 12 jsem byla opoziční zastupitelkou anebo místostarostkou. V senátních volbách jsem se dostala do druhého kola s Pavlem Fischerem, což asi taky by se dalo říct jako určitý politický úspěch. Co se týče toho, co jsem dosáhla, tak já bych přece jenom zabrousila ještě na tu inspekci, kdy se mi vlastně podařila taková největší věc za můj život, kdy tehda vláda chtěla, hlavně ministerstvo financí, chtělo vypsat takzvanou super zakázku za 90 miliard korun a byl v tom připravený takový určitý tunel, který by prostě po vysanování těch nejjednodušších sátěží prostě ta firma zkrachovala, takže nám se z inspekce na to podařilo ukázat a v podstatě všichni ministři potom drželi záporné stanovisko, všichni ministři životního prostředí a nakonec to bylo její vládou zamítnuto. Když jsem byla zastupitelkou hlavního města Prahy, tak v Chlánovicích vznikl takový nápad, že se tam vykácí část lesa na 18. jankové golfové hřiště, takže tehdy tam byl velký odpor občanů i nás zastupitelů a ekologů a to se nám podařilo také zastavit. Na městské části Praha 12 se snažíme o takovou udržitelnou výstavbu, to znamená takovou výstavbu, která je příjemná pro lidi i prostředí. Někdy nám to developeři narušují a jedna z takových věcí byla, nebo z takových staveb byla takzvané dvě věže, stavba dvě věže, kde ten úspěch počívá v tom, že my jsme dokázali, že tato stavba odporuje těm pravidlům stabilizovaného území a dalo nám dokonce zapravdu i Ministerstvo pro místní rozvoj a ta stavba v tomto objemu obrovském tam být nemůže. Aby to nevypadalo, že vlastně jsem proti všemu a snažím se ty věci jenom zakázat, což není vůbec pravda, tak jedna z takových oblastí, která se nám tam podařila a která je úplně jako vlastně to, co chceme v našem programu pirátském, tak to jsou ty adaptační opatření ke klimatické změně. Podařilo se nám například úplně změnit zemědělství na našich zemědělských pozemcích, na ekologické, tím, že jsme znovu zapachtovali nový pachtýřům, vysazujeme stromy, zadržujeme vodu v krajině a děláme to opatřeními, která nejsou úplně běžná. Takže to je takový, bych řekla, příspěvek i k tomu, co vlastně my budeme mít zřejmě v programu našem. Děkuji. Děkuji za reakci. Nyní Robert Veverka. Děkuji. Vypadlo mi sluchátko. Já jsem tedy, co mohu říct jako první, asi považuji za z mého pohledu velký úspěch, je z pozice předsedy občanského sdružení Legalizace se mi povedlo iniciovat, profinancovat a vypracovat nějaký hrubý draft návrhu zákona na samopěstování konopí pro osobní potřebu pro všechny dospělé lidi, který byl jaksi připraven pro další použití, kdy jsem ho po úspěchu Pirátské strany ve sněmovních volbách v roce 2017 poskytl nebo předal poslanci Tomáši Vymazalovi, který se tou problematikou začal zabývat a kdy já jsem jako členem jeho pracovní skupiny a vlastně s dalšími členy té skupiny, kde i Janka nakonec jsme dopracovali ten návrh k nějakému konzolidovanému znění, včetně důvodové zprávy, kdy jsme tím vlastně, řekněme, naplňovali jednu z 20 programových priorit Pirátské strany. Ten zákon jsme představili na tiskové konferenci, připravili k němu webové rozhraní regulace konopí.cz, kdy jsme vlastně nabídli ten návrh zákona k připomínkování veřejnosti na 2 měsíce, za které se nám dostalo více než, myslím, 7 000 odpovědí, které jsme zohlednili vlastně v tom finálním návrhu, nebo ty výsledky jsme zohlednili a všechno jsme to publikovali vlastně po vzoru jakési otevřené, nebo projektu otevřené sněmovny, kdy tedy tento návrh zákona stále čeká na projednávání v prvním čtení v poslanecké nebo je v systému poslanecké sněmovny a jeho další vlastně život se mi nedařilo samozřejmě, jak si nečlen sněmovny, se mi nepodařilo ho nějakým způsobem dále propagovat.
Mezi další věci patří samozřejmě naše opoziční úspěchy v rámci Prahy 2, kde se nám podařilo dostat některá témata do celorepublikového podvědomí, ať už to bylo kácení stromů u základní školy Smetanka, kde se nám podařilo získat podporu primátora a získat podporu České televize, která o tom natočila reportáž. Daří se nám, samozřejmě není to jenom můj úspěch, ale je to náš společný úspěch, propagovat záchranu nádraží Vyšehrad, kterou jsme si dali jako programovou prioritu při vstupu do komunální politiky. A dneska je to vlastně téma, které se řeší i na hlavním městě Praze a hledá se cesta, jakým způsobem to nádraží zachránit. Podařilo se nám zachránit iniciací Jaroslava Němce, se nám podařilo zachránit stromořadí na Praze 2 v Lužické ulici a samozřejmě se nám podařilo poukázat, jak už jsem zmiňoval, poukázat na netransparentní investování peněz ODS a ODS-kovou koalicí, což se taky dostalo do celostátního povědomí. Prosím také dokončit myšlenku, Roberte. Reportáží České televize a jinak samozřejmě mé úspěchy nebo co mohu nabídnout je samozřejmě i kampaň v rámci voleb do Senátu, kde myslím, že jsem relativně solidně obhajoval pirátské jméno i pirátský program. Děkuji. Děkuji za reakci a posledně odpovídá Dan Mazur. Děkuju. Tak já, jak už jsem říkal, mám zkušenost z roku 2018 s tím, že jsem byl zastupitelem a 10 měsíců starostou Prahy 5. Chvilku je zastupitelem na magistrátu. Je to zkušenost, která teda byla ale až druhá z hlediska aktivní politiky, jak to bylo, protože jako vedoucí rezortního týmu školství jsem se v roce po volbách 2017 stal i asistentem poslance Lukáše Bartoně ve sněmovně. A s tím se asi pojí věc, která je asi nejvýznamnější, protože jsem se hodně podílal na vzniku vize vzdělávání 2030+ pro oblast vzdělávání a myslím si, že na tohle věc navazujeme a budeme ještě dlouho navazovat a rozvíjet ji. Co se týče dalších úspěchů, považuji za opravdový úspěch, že jsme vyhráli na komunálu na Praze 5 volby a získali místo v radě za situace, kdy všechny ostatní subjekty, které se dostaly do zastupitelstva, byly v předchozí radě, to znamená, jako kdyby pustili nás mezi sebe. Zároveň teda, když došlo na to, že jsme nedokázali prosazovat přes ně svoje programové body v transparentnosti a audity ukázaly na předchozí předražování některých zakázek, tak považuji za úspěch, že jsme se nenechli koupit a tak nějak jsme se nechali vykopnout. Ale to je trochu sporné, jestli to je úspěch. Jinak asi po většinu uplynulého roku jsem taky přispěl k přípravě politického institutu Pirátů, o kterém uslyšíte hodně teďka v sobotu, kdy budete na CF-ku a budeme potom o jeho založení hlasovat. Takže doporučuji vaší pozornosti. To je asi všechno. Děkuji moc Danovi za reakci a omlouvám se, sice mírně přetahujeme, ale myslím si, že v rámci spravedlnosti bych měl položit i poslední velmi rychlou otázku a poprosím také o velmi rychlou odpověď. A to je kombinovaná otázka na odstoupení z uvolněných pozic, případně vzdání se i neuvolněných pozic komunálních zastupitelů nebo jiných politických pozic. Tak a nyní jako první bude odpovídat Pavel Nazarský a potom opět ostatní v rámci toho kolečka. A prosím opravdu o velmi stručnou odpověď. Tak velmi stručně. Jsem opoziční zastupitel. Zřejmě by nebyl problém. Prostě mám je v místním sdružení kdo nahradit. Nevidím v tom problém vzdát se mandátu na městské části a vzdát se poslancem. Tak děkuji. Ondřej? Já teď v současnosti nekumuluju a když jsem nastoupil do poslanecké sněmovny, tak jsem se zbavil všech dalších pozic, takže nepodporuji kumulaci a z vlastní zkušenosti vím, že se to nedá zvládat. Děkuji. Eva Tylová.
Tak my jsme moji kandidaturu v MSku jako probírali už asi půl roku a tím, že my na radnici pracujeme ve velice úzkém kruhu, hlavně co se týče těch developerských kauz, takže vlastně jak starosta, tak Honza Adamec, tak radní Jiří Brůžek jsou s tím úplně seznámeni, takže samozřejmě MSko rozhodne, jak by ta moje funkce potom byla, kdo by ji obsadil, ale neviděli jsme v tom problém, protože v podstatě pracujeme všichni dohromady, tudíž ta přenositelnost těch informací bude jednoduchá a já samozřejmě budu pomáhat, ale v nejkratší době vlastně to předám někomu dalšímu, pokud bych tedy získala ty hlasy a stala se poslankyní. Děkuji. Děkuji. Robert? Já bych v případě úspěchu bych samozřejmě další působení v zastupitelstvu místního sdružení Prahy 2 bych projednával se zastupitelským klubem. Pokud by se ukázalo, že by to bylo strategicky výhodné, tak bych třeba zůstal zastupitelem. Rozhodně bych rezignoval na veškeré další funkce, ať už na předsedu kontrolního výboru, potažmo na členství v jednotlivých komisích. Takže by to byla otázka i jakési strategické dohody v rámci místního sdružení asi. Tak. Kdyby došlo na to, že by to nebylo vhodné, nebo by to nebylo slučitelné, tak bych samozřejmě rezignoval na ten post, to bez zesporu. Děkuji. Daniel? Ahoj, já v současné době jsem ve veřejných funkcích pouze zastupitelem na Praze 5. Zastupitelského mandátu na městě jsem se v souladu s naším pražským kodexem vzdal a myslím si, že kumulovat není správné. Sice jsem teda velkým kumulátorem vnitrostranických funkcí, které zabírají můj volný čas, a i tohle to budu řešit. Každopádně v momentě, když bych se stal poslancem a měl dva mandáty, to znamená mandát poslance a mandát na Praze 5, poradil bych se zastupitelským klubem ohledně vhodnosti jeho složení. Tam jedinou překážkou, kterou vidím, je, že jsme šli do voleb v koalici a tím pádem následující, kdo by postoupil do zastupitelstva, není Pirát, je to člen našeho tehdejšího koaličního předvolebního partnera, což by byla určitá bariéra. Každopádně, i kdybych tento neuvolněný mandát neopustil, tak bych určitě předal účasti ve většině poradních orgánů radnice městské části a účastnil se hlavně z titulu právě toho poslance. Děkuji, jenom připomenu, že i tuto situaci už jsme u Pirátů řešili v případě Martina Jiránka, co by krajského zastupitele v Královéhradeckém kraji. Tak a poslední Jakub Michálek. No, já jsem ten, který většinou tyhle ty problémy musí řešit u jiných lidí, když pak mají nějaký problémy, že třeba nechodí na jednání klubu, nebo to nějak různě flákají, nebo nemají odpovídající výsledky. Takže já bych byl rád, aby se tomu věnovali naplno té práci ty lidi a našli si za sebe nějakou náhradu, pokud to jen jde. Jinak u sebe to mám stejně jako Ondra, to znamená, když jsem byl zvolený do sněmovny, tak jsem rezignoval na zastupitelování na pražském magistrátu. Moc děkuji Jakubovi za odpověď. Tím tedy oficiálně prohlašuji za ukončenou i druhou část našeho představování kandidátů na čelné příčky 3 a 4. Poprosím ještě jednou všechny, pokud chtějí zamávat publiku, máte nyní možnost. Zase se nějakou dobu určitě fyzicky neuvidíme, tak to neváhejte využít. A samozřejmě také budu rád, pokud zkusíte odpovědět na některé z těch otázek, které se objevily na slajdu, to nám zůstane k dispozici v rámci třeba svého nominačního vlákna nebo v rámci té všeobecné diskuze. Takže ještě jednou moc děkuji všem. Dovolím si jenom stručně připomenout ten následující postup. Tak, jak se můžete dočíst ve vlákně na fóru KF Praha 25/2020, tak volba druhého místa bude probíhat od 8. ledna do 9. ledna první kolo, druhé kolo potom od 10. do 11., pokud tam nedojde k nějakým postům na poslední chvíli, a třetí a čtvrté místo první kolo od 12. do 13. ledna a druhé kolo od 14. do 15. Bude to tedy docela fofer, jak se říká.
A příští týden, pokud se nemýlím, na tento čas stejný ve čtvrtek nás potom čeká grilování kandidátů na ty další čelné příčky. Zuzka Freitas mě když tak ještě doplní. Tímto bych si dovolil současně vrátit slovo do studia a v tuto chvíli se s vámi loučím a pokračuje zbývající stručný program krajské schůze. Díky za pozornost. Slyšíme se, Zuzko? Ano, určitě. Já teď poděkuju. Tak, já poděkuju všem grilovaným, všem kandidátům děkujeme a loučíme se s váma. A pozvu sem do hlavní místnosti Viktora Mahryka, který by nám měl podat krátký report o z magistrátu. Vzal si to dnes na starost, tak jenom počkáme, až se nám všichni přepojí. Pro ty, kteří nebyli možná úplně od začátku, tak dneska budeme mít report z magistrátu a z poslanecké sněmovny. Ze senátu Lukáš Wagner se omlouval, že to dnes nestihne, takže se určitě počkáme příště. A ještě vás znovu všechny zvu příští týden, kdy budeme kandidovat, teda kdy budeme grilovat kandidáty od 5. místa výše. Tak, předávám slovo Viktorovi, děkuju. A ještě poprosím... Mám ostatní vykopnout. Ostatní, počkáme, až skončí. Ono nám to přece jen bere kousek spojení. Tak. Děkuju. Ještě Jakub. Dobrý. Já myslím, že Viktore, ujmi se slova, nemáme moc času. Tak ahoj, já taky všechny zdravím. Já jsem si připravil prezentaci, tak snad ji uvidíte, kde jsou víceméně všechny ty věci za prosinec. Jo, už to mi to naběhlo. Takže první IT a Smart City. Máme potvrzenou opět Michala Fischera v funkci generálního ředitele operátora ICT. Druhá věc jsou živé polohy tramvají dostupné online na mapa.pid.cz. Můžete se tam podívat. Jsou tam vlastně označeny i spoje, které mají zpoždění, jsou tam jinou barvou. Takže je to poměrně hezky přehledné. Dokončení založení zapsaného ústavu Campus Hybernská, který od 1.1. v podstatě funguje. Ředitelka je Emma Pospíšilová a první jednání správní rady proběhlo 5. ledna. Doprava. Tak ten první bod vlastně patří taky do IT, protože to dělá operátor ICT. Tam mám psáno dnes, už to bylo dřív. Že Pražská rada zadala vypracování technicko-ekonomické studie pro přípravu pilotního projektu autonomní mobility v Praze. Byl taky schválen záměr na výstavbu nové tramvajové tratě Kobylisy-Bohnice, která spojí konečnou stanici Lanové dráhy pod Baba, až bude fungovat s Trojou a s Bohnicemi. A vlastně je to takové propojení Bohnic a povede až vlastně do Kobylis a do Libně. Praha schválila záměr vypsat veřejnou zakázku na vývoj, výrobu a dodávku zařízení pro detekci emisí pevných částic výfukových plynů motorových vozidel v provozu. Možná víte, kdo se trošku zajímáte o dopravu, že tohle je jeden z největších problémů, kdy některá auta mají odstraněny filtry a to jsou vlastně největší znečišťovatelé ovzduší a v tuto chvíli, přestože dělají obrovský bordel, tak v podstatě neexistuje způsob, jak to detekovat, takže Praha vypsala veřejnou zakázku právě na vývoj a výrobu takového zařízení. Tak, pak tady mám některé věci z životního prostředí. Tak první věc, že jsme schválili podání správní žaloby proti rozhodnutí ministerstva zemědělství ve věci stavby plavební komory Praha Staré město, takže doufejme, že se tím podaří ten projekt zastavit nebo alespoň zdržet. Dále Praha se účastní projektu na podporu cirkulární ekonomiky Horizon 2020 a dojde k zapojení hlavního města Prahy do mezinárodního projektu SCORE, což je podpora vlastnictví spotřebitelů v oblasti obnovitelných energií. Dále tady mám, že jsou schválena opatření tak, aby se předcházelo vzniku odpadů a minimalizace používání jednorázových obalů a výrobků, což je takový velký trend, tak Praha se k němu připojuje.
byl schválen pilotní projekt komunitní výroby energie na vybraných bytových domech v majetku hlavního města Prahy na Černém mostě, což vlastně spočívá v tom, že se tam bude vyrábět komunitně elektřina prostřednictvím fotovoltaiky a je také uzavřená smlouva se společností Ekologické centrum Orlov na spolupráci při podpoře a rozvoji projektu Národního geoparku Barandien. To Ekologické centrum, co jsem se díval, tak oni mají právě zkušenosti s různými, řekněme, výstavami venku. Mají třeba expozici plazů a obojživelníků s tím, že oni vlastně upraví to prostředí, aby vytvořili vlastně bioto, kde oni žijou. Takže předpokládám, že nějakým způsobem bude probíhat potom třeba i výstava v tom geoparku Barandien. Tak, co se týká územního rozvoje, tak jsem to nesmazal, ale to je vlastně jedno. I v bydlení, i v územním rozvoji jsou dvě důležité věci. Konečně jsme schválili dokumentaci k spolkovému dostupnému bydlení a zásady družstevního bydlení. To jsou takové dva větší projekty, které se právě týkají toho, aby se prošťouchla situace, kdy se staví velmi pomalu, tak tímhletím se umožní vlastně zapojit se do toho i občany nebo různé spolky skrze právě spolkové nebo družstevní bydlení. Byl schválen tisk ke způsobu zastupování zájmu hlavního města Prahy při rozvoji lokality nádraží Smíchov. Možná víte, že tam bude probíhat právě poměrně rozsáhlá výstavba a rozvoj této oblasti. Tuším, že to dělá Central Group a je potřeba, aby přitom byly hájeny i zájmy hlavního města Prahy. Takže byla tato dohoda uzavřena. Byla schválena koncepční studie Mariánského náměstí. Jedná se o rekonstrukci Mariánského náměstí a přehlých ulic. Tak, školství. Praha předsedá Komisi pro životní prostředí a sport Asociace krajů. Předsedou je Zdeněk Hřib a tajemníkem Vít Šemral. A pak máme tady další energetický projekt, kdy jsme vytipovali 20 školských budov a na nich se začne budovat právě fotovoltaika. Jedním z takových zajímavých důsledků bude, že vznikne i studentská virtuální elektrárna. Tak, bydlení. Tak první věc je prevence vzniku dluhů a vystěhování. Ta se skládá ze dvou kroků. Za prvý strategie řešení dluhů obecně, aby prostě docházelo co nejméně k zadlužování těch lidí, kteří jsou v nájmu. A dále se změnily pravidla, aby se nevystěhovávali ti, kteří mají dluhy z nějakých důvodů, ale místo toho, abychom se s nimi domluvili třeba na uzavření splátkového kalendáře, nemuseli jsme je vystěhovávat hned. A to družstevní spolkové bydlení jsem říkal. A pak jsme schválili dotaci pro Prahu 22 na nákup ubytovny, kterou chce městská část přestavět na bytový dům a následně většinu bytů předá k užívání hlavnímu městu Praze. Transparentnost. Tak tady jsou tři věci. Stále se zveřejňují nové datové sady na portále otevřených dat. Nově tam jsou data o hlasování v zastupitelstvu a seznam sloupů veřejného osvětlení. Dali jsme pokyn městským společnostem, aby nevypláceli tantiemy. A to jsem trošku přehodil. A taky by městské společnosti měly vypracovávat strategii otevřených dat. To znamená, aby každá ta z těch společností, pokud to bude možné, dávala do té datové sady nějaké informace o sobě nebo o té činnosti, kterou dělají. Tak, tady mám pak takový líbezbrief od Evy, co se týká zdravotnictví a sociální práce. Jde tam v podstatě o to, že Praha připomínkovala ministerstvu zdravotnictví strategii očkování. Nicméně teďka je to tak, že vakcín je velmi málo. V Praze se bude očkovat ve fakultních nemocnicích, plus Praha tam přidala očkovací centrum ve Spálené, kde máme krajského koordinátora pana Doležila.
tomu na tom bych dodal, že pokud by se stalo, že by třeba té vakcíny bylo víc, tak asi jsme připraveni ty prostory rozšířit, ale zatím je toho bohužel velmi málo. Očkuje se v domovech seniorů, ale jinak zatím ta kapacita, tedy ten limit je ta dostupnost vakcíny. Přesto doufáme, že se nám podaří proočkovat toho, kdo bude potřeba v tomto roce. 15. ledna by k tomu měla být spuštěna registrace. Když tak byste chtěli více informací, tak se obracejte na Evu Horákovou a mějte si ruce. Tak a poslední, hledáme ředitele Muzea paměti 20. století. Kdo byste měl zájem, můžete se přihlásit. Informace jsou na stránce muzeum20století.cz. Tak to je všechno a čekám na vaše dotazy. No, dotazy nevím, jestli úplně přijdou, protože nebyl pokyn, aby lidi posílali přes Slido, takže se obávám, že v tuhle chvíli asi dotazama nemůžeme sloužit. Navíc máme dneska trošku zkrácený čas. Zuzko, přece jenom omlouvám se, že ti do toho vstupuju. Jo. Jeden dotaz na Slido se tady objevil, tak nevím, jestli ho mám přečíst. Přečti. Honza Zavadil se ptá, právě jsem četl, že byl schválen nesmyslný nákup pozemků za trojnásobek tržní ceny na severu Prahy, který se nám nepodařilo zastavit, a prosí o komentář k té situaci. Jo, předpokládám, že se jedná o ta pole v Třeboradicích. Byla tam taková docela zajímavá situace, kdy původně se ty pole vykupovaly za cenu tuším 107 korun za metr, a my vlastně potom, co to bylo schváleno, tak na základě podnětu od středočeských pirátů jsme zjistili, že ten majitel původně, kterého to město vykupovalo, takže ty pozemky nakoupil za cenu asi 30 korun za metr. Už jsme se v tom vrtali, náměstek Hrubíček, který předkládal ten původní tisk, nechal udělat nový posudek, tedy asi nějak něco kolem 200 korun za metr. Když jsem se pak nechal dělat další posudek, tak to vyšlo asi na 60 korun za metr. Čili dal jsem podnět na zastupitelstvo, aby revokovalo to původní usnesení, ale bohužel ten podnět nebyl schválen, takže to zastupitelstvo nerevokovalo. Předpokládám, že v tuhletu chvíli už je tedy podepsaná kupní smlouva s tím původním majitelem a ty pozemky tedy město koupilo. Já bych to komentoval za sebe, tak máme prostě na to čtyři ceny vlastně, které se velmi liší. Proto jsem dal tu revokaci, proto aby vlastně jsme mohli si vzít čas a dohodnout se, jaká ta cena je správná. Bohužel zastupitelstvo tuhletu výzvu vlastně nevyslyšelo, nerevokovalo to, takže Praha má pole za stovku na metr. Mně to nepřijde tak jako strašný. Co vím, tak ta pole prostě v Praze jsou dražší, a ta cena za 100 korun, když jsem se tak díval, tak to bývá různé. Je to Žile netrhá, je to z prostředků pana náměstka Hlubučka, mu ty peníze třeba můžou chybět jinde. A on říká, že tam bude ekologické zemědělství, případně, že se část těch pozemků z přístupní veřejnosti jako nějaká relaxační část, kdy vlastně Praha tam pořádně pozemky nemá, aby tam něco takového mohla udělat. Takže tolik k tomu. Dobře. Já děkuju. Míro, myslím, že už tam nic dalšího není. Já jsem se koukala a nic dalšího. Byl to skutečně jediný dotaz, který jsem tam našel. Já jsem se koukala před chvílí, tak tam ještě nebylo, takže to opravdu bylo ještě během prezentace. Já se zeptám, prezentace bude k dispozici třeba na fóru, dáte to tam, nebo kdo by se chtěl ještě podívat? Jak bych tak mě pošla tím obezřejmě. Bezvadný, děkuju. Takže ti teď poděkujem a já jsem zvu Olgu. Díky moc. Počkáme ještě na prezentaci ze sněmovny, kterou si připravila Olga. Ta se k nám připojuje. Tak, Olenko, vítej. A předávám ti rovnou slovo. Jsme drobně ve skluzu, takže je to tvoje.
Díky, slyšíte mě dobře? Jo, asi v pohodě. Slyšíme skvěle. Ano. Tak, jedeme na report ze sněmovny. Už je pozdě, uděláme ho stručný. Nicméně, když jsem koukala na všechny tiskové zprávy za prosinec, tak jsem byla sama překvapena tím, kolik jsme toho v té sněmovně zvládli. Největší téma samozřejmě bylo schvalování státního rozpočtu. Státní rozpočet jsme vyhodnotili jako ani ne snad cár papíru, ale jako imaginární entitu, něco, o čem ani nejde hlasovat, protože je to naprosto mimo realitu. K tomu došlo, že zejména tím poslaneckým návrhem pana premiéra Babiše na zrušení superhrubé mzdy, kteréž to nebylo zahrnuto, ačkoliv se jedná o zhruba 100 miliard korun v tom návrhu rozpočtu. Pak tam ale že byly další ještě věci vedle té naší valorizace slevy na poplatníka, která je smysluplná, ekonomi chválená, taky zrušení nebo snížení daně z nafty, což taky dělá nějaké miliardy, plus ještě vlastně nějaké další věci. Takže v součtu prostě rozkošný deficit, zbytečně vystřelený tímhle pozměňovacím návrhem, akorát z toho vzešlo prostě mediální přestřelování. Co se týče další obrovské věci z prosince, tak samozřejmě to je stále pandemie, opatření, fungování státní správy a příprava na očkování. Z dnešní perspektivy, z perspektivy toho, jak klíčové je očkování, je fakt neskutečný, kolik interpelací jsme přednesli, kolik apelů na přípravu vakcinační strategie. A že vlastně v prosinci jsme pohrozili takzvanou předžalobní výzvou, což není přesný termín, ale zhruba se to takhle dá popsat na vládu, když neudělá kompenzace, regulérní kompenzace těm, které přímo ovlivní svými opatřeními, čili zavře. A vlastně se dá říct, že jeden, myslím, z velkých úspěchů našeho tlaku, a náš byl v tomhle, myslím, největší, protože jsme jim dali přesný znění, z kterého pochopili, že bychom byli schopni podat obratem vyloženě ten podnět k ústavnímu soudu, že potom nějaký ty kompenzační programy, ku příkladu pro gastro sektor, byly připraveny. Takže více férové kompenzace považuji za důsledek mimo jiné naší snahy, našich intenzivních tlaků a za to jsem ráda. Co je ale velice neúspěšný v boji s koronavirem, je, že jsou Češi furt strašně málo na home office. Tady ty naše online schůze jsou ve firemním prostředí opět poměrně výjimka a není ani jasný, jak moc home office je státní správa. Tak jenom chci říct, že to je dost škoda a že v tomhle ta vláda naprosto selhala, aby zkomunikovala a pozitivně namotivovala firmy, aby z open spaceů poslali lidi na home office. Ještě jedna věc z té koronavirové oblasti. Vyslali jsme odborníka už na podzim společně se STANem, s parlamentním klubem STANu do Blatným sezvaný komise. Žádali jsme, ať jde do jakýkoliv pracovní skupiny. Je to hlavní epidemiolog IKEMu, pan Petr Smejkal. Je to prostě nezávislý odborník, který nám fandí, byl ochoten do toho jít, dát veškerou svoji dovednost v šanc. A víte, kdy byl zapojen? Na začátku tohoto týdne. Sice se povedlo, že už ho teda dali do pracovních skupin některých a dneska byl na tom jednání s různými zástupci politických stran a s dalšími odborníky, předseda České lékařské komory a podobně, ale to trvalo několik měsíců. Takže taková je reálná rychlost této vlády. Ještě bych z té zdravotní oblasti zdůraznila, že při tom všem, jak by se měl soustředit na svoji roli hlavního koordinátora očkování, pan premiér stíhá, že jeho holding pokračuje v nezákonné reklamě na vlastně přednostní zdravotní péči. Já jsem v tom díky přípravě ze zdravotního týmu a díky Janušovi z analytického týmu podala konkrétní podnět pro pražské zastupitele, zdůrazňuji na pražský magistrát, ten je příslušný. Takže podali jsme podnět a tu nezákonnou reklamu budu teďka urgovat, protože mi zatím nepřišla odpověď. Jde o to, že je to patrně reklama klamavá, protože přednostní zdravotní péče je v naší zemi nezákonná.
Stále to můžete vidět jako reklamu na kupte si i dnes premium a dostanete k tomu nádavkem rychlejší kloubní implantát, rychlejší testy a podobně. Úspěch, reálný úspěch v oblasti zdravotnictví byl takový zdánlivě maličký pozměňovák, ale zubní studenti zubního lékařství nám zatleskali všichni. A sice povedlo se nám reálně prosadit, aby to, co vláda navrhla jenom pro studenty všeobecného lékařství, a sice aby měli nějaký rozumně vymezený kompetence, takzvaný praktický sestry, což je nižší stupeň než ta všeobecná sestra, která dělá hodně úkonů, tak nižší stupeň praktická sestra je přístupná po absolvování několika ročníků lékařských fakult, nyní medikům. A my jsme to sami navrhli pozměňovákem pro studenty zubních fakult, aby měli tu šanci jako prostě sestry ve stomatologické ordinaci, protože doteď legálně nemohli nic jiného, než opravdu dělat zcela nekvalifikovanou sílu, i když byli v závěru studia. Překvapivě to vzbudilo velký odpor. Zase analytický tým získal veškerá vyjádření, co šla, všech prostě příslušných to autorit a povedlo se to ve finále prosadit. Tak to jenom, že malá, ale reálná zlepšení potom znamenají, že tahle konkrétní skupina okolo stomatologů nás zaregistruje a fakt to má smysl. Nyní věci, co by vás mohly zajímat i v čestí jako fakt veliký politiky, jsou dostavba Temelína, jaderný tender obecně, a tam vlastně velkou práci odvádí Honza Lipavský a upozorňuje na rizika Ruska a Číny. To se povedlo dostat do naprosto jednoznačně rámovaného diskurzu. Takže to je, myslím, velká věc. Ivan předložil spolu se spoustou dalších stran komplexní pozměňovací návrh stavebního zákona, takže jsme představili alternativu k vládní prasárně. Co dál? Ondra Profant hodně komunikoval kolem toho, že máme nyní legislativní právo komunikovat online, digitálně, ale reálně ta realizace totálně drhne. Věnoval se tomu i Franta Navrkal. Například ministerstvo vnitra zase posunulo realizaci e-sbírky a e-legislativy. Na tom je vidět, že to budeme mít v zákonech, ale nebudeme to mít ve skutečnosti. Takže tomu se věnuje tenhle IT tým. Dana Balcarová se věnovala vlastně tomu, aby se líp vyšetřovala Bečva, ale z výročních zpráv Inspekce životního prostředí a její analýzy a analýzy jejího týmu vyplynulo, že jde i o lepší postupy obecně ve vyšetřování, třeba evidenci výpustí řek, a vlastně sformulovala taky tu konkrétní žádost na Ministerstvo životního prostředí o lepší ochranu půdy a pitné vody, takový cíle na rok 2021. Tak to byl tým životní prostředí. Potom František Kopřiva vlastně dal velice konkrétní apel na rovný přístup ke vzdělávání k Radě Evropy, protože Česká republika už vlastně přes 12 let se snaží vyhovět rozsudku Evropského soudu pro lidská práva. Nedaří se to, jde o přístup ke vzdělávání prostě obecně pro děti z chudších rodin a menšiny. A já jsem k tomu prosadila usnesení na výboru sociálním, kde se to projednávalo, abychom dostali podrobnou zprávu o naplňování jednoho programu ministerstva školství k téhle oblasti stipendijního programu. Takže v tomhle spolupracujeme v poslaneckém týmu a už se blížím ke konci. Vojta Pikal řešil návrh reformy dohledu nad veřejnými zakázkami. A taková perlička na závěr, Mikuláš Ferjenčík reprezentoval zmrazení platů ústavních činitelů, povedlo se nám to prosadit a vlastně bude to zhruba 500 milionů ušetřené a tohle zmrazení platů ústavních činitelů je něco, co žádná jiná strana reálně nenavrhla, reálně netlačila a já jsem na nás hrdá, že jsme nespapaláštěli, ale že tyhle věci držíme, bylo by fakt naprosto nepřípustný, aby nám příští rok v souvislosti s tím růstem inflace a růstem platů veřejných zaměstnanců taky v navázanosti na to vzrostl plat. Přišlo by mi to fakt špatně. Podařilo se i změnit to, aby do budoucna ty naše platy byly navázané na celou ekonomiku, čili abychom jakoby to neovlivňovali rozhodnutími růstu platu učitelů, policistů a podobně. Tohle považuji za
to nejdůležitější z prosince a začátku ledna. Pokud máte ještě nějaké otázky, tak jsem ready. Tak, já jsem sledovala slajdo, nic tam nevidím. Zeptám se Míry, jestli tam něco nenaběhlo na poslední chvíli, jako před chvilkou. Ani já jsem si Zuzko ničeho nevšiml, takže Olča byla zřejmě vyčerpávající. Ano. Olgo, děkujeme. Já možná doplním jednu věc, která se týká a netýká sněmovny. Zhruba před 4 hodinami byl STAN schválil koaliční smlouvu s Piráty, takže první krok byl učiněn a jenom to připomínám, protože je to celkem nová zpráva. Jinak děkuju všem zúčastněným. Dovolím si pár organizačních věcí. Prvně, znovu opakuju pozvánku na příští týden. To je na, abych nespletla datum, 14. První, zase od 6 hodin bude pokračovat grilování, budeme zvát všechny kandidáty od 5. místa dál, budou zase rozděleni do 2 skupin, pokud bych, do 2-3 uvidíme, formát se včas dozvíte, pozvánka vám přijde. Krom toho, pokud byste si chtěli lépe pročíst jejich nominační vlákna, je tam jak přehled nominačních vláken, tak odkaz na tabulku s dotazy, s odpověďmi na dotazy. Všechno je to na fóru ve volbě čela kandidátky, ve vlákně volba čela kandidátky. Tam též najdete termíny hlasování. Připomínám, že to první na druhé místo začíná už zítra. Takže projděte si všechny termíny, ať vám něco neuteče a veškeré informace hledejte zase na fóru. Děkuju. Míro, nevím, jestli mě chceš něčím doplnit, jestli jsem na něco zapomněla. Myslím, Zuzko, že jsi taky byla vyčerpávající a vzhledem k tomu, že už přetahujeme o 17 minut, tak se tímto všem omlouváme, že vám ukusujeme čas ze soukromého večerního prostoru a budeme se tedy těšit se všemi. Doufám, že se opět v hojném počtu připojíte ten příští čtvrtek. Díky, dobrou noc. Ahoj. Ahoj.